den, moje jméno je Martin Divelka a tohle je 8. díl vyprávění o Krav Maga. Než začneme, tak nezapomeňte dát like, přihlásit se k odběru a další host, jediná instruktorka, jediná žena, která přijala tuhle výzvu, přijde do studia, Kateřina Lisová. Ahoj Katko, já tě tady vítám ve studiu, jsem rád, že jsi přišel. No, a to jsem špatně. Přišel. Nevím, teď bych tě mohla žalovat v Americe, podle mě. Ale takhle nic nenatočíme. Tak to byla tvoje chyba teďko. Dobře, já to příště přejdu. Pak budu vrátit doma do poštáře. A tak by ses jako ty, jako co, tak... Že taky kolikrát stalo, když seš tady jako v tom prostředí v těch gymech, tak jako většinou tam si skoro jako sama mezi těma chlapama, jako to tam někde jako zazdí. Taky si mě hýčkají, že jo? Dobře. To se jí nestane takovejhle. Ale tak řekni nám, kdo je Kateřina Lisová. Kateřina Lisová. Kateřina Lisová je multipotenciál. To je dobrý, to je takový moderní. Jsem takový multipotenciál, teda chtěla bych být možná víc než jsem. A proto se těžko definuju. Já nad tím často přemýšlím, co vlastně jako jsem. A vždycky dojdu k tomu, že jsem spíš takovej praktik. To já musíš ale vysvětlit, ty jako věci. Jsem víc praktik, co se snaží svojí praxi potom předávat dál dalším lidem. A těží z toho, že ty lidi o to stojí, což vlastně vytváří takovou smyčku toho, že mě to posouvá dál, je to posouvá dál a nějak se v tomhle tom dlouhodobě zlepšuju a nacházím. No ten praktik ale vysvětli to jako v jakých teda oborech. To je jasný, že asi víme, že v bojových sportech. Primárně se točím okolo sportu a jak se to tak už jako má, tak se to větví do všech směrů, od vrcholového sportu po hobby sportu přes nějaký základní hygienu, spánkovou, režim samozřejmě nějaký stravovací, až po malou psychologii, tak jsi sám trenér, tak víš, že to asi není vždycky jenom o tom tréninku, jak u koho možná, držubu, tady jsi na tréninku. Ne, takže ta oblast je velmi široká a čím víc v tom jsem, tak tím víc vidím, že musí se těma dalšíma oblastma zabývat, jinak prostě se v tom ztratíš, nebo zamrzneš, nebo já bych se v tom vlastně asi nějak úplně zaciklila. Prostě je to, to tady tak, že, jako, že furt se snažíš bažit po těch informacích, že jo, a čím víc víš, no, už říkal pan Sokrates, že jo, tak tím víc zjistuje, že nevíš a máš tendenci se samozřejmě rozvědět, takže takhle já ale v tom ty, pluju a ty, přes, no promiň. Ne, ty promiň, ale ty obory, říct, ty obory jsou jako různý, co jako ty jako děláš. Tak no. Který si, a jako třeba, jestli to je nějaký spojení hraní na hudební nástroje, střílení, plavání a bojový sport, jako. To všechno spolu souvisí. Jo, vlastně. Tak já to nevím, tak mi to řekni. To, že to tým děláš. Když jako nějaký jako hloubky, do nějaký, dejme tomu, pohybový praxe třeba, tak zjistíš, že tohle to všechno by měla být jako součást. Jo? Protože když už vezmeš jenom bojový sport, tak například rytmus je extrémně důležitá složka toho celkového pohybu. A to je jedno, jestli je to bojový sport nebo jakýkoliv sport. Prostě musíš cítit ten rytmus, aby si mohl pak rozbít ten rytmus. Takže vlastně potřebuješ rytmus. Ne jako... Rytmus, jako čo asi urobil jako, slovenský jasný, stát. Jasný. Takže rytmus například z hudby, velmi důležitá složka. Další věc, nějaký balanc, že jo, ve chvíli, kdy seš furt v tom prostředí bezmezného násilí, občas s nějakýma mezema, tak to potřebuješ nějak vyvážit. Myslím si, že každý, stejně jako, že jo, každý máme svoji mužskou, ženskou stránku, tak jak žena, tak muž, jo, tak má každý svůj mužskou a ženskou stránku, nějakou tu energii, yangu, když to řeknu, a pak toho jinu, tak prostě potřebuješ to nějak vyvážit. A myslím si, že když to tam není, tak se to někde projeví, prostě to bouchne. Tak dneska to bude hodně hluboký téma, tak dávej to pozor.
Jo. Takže ano, takže to je jedna z těch věcí a snažím se to jako dávat do té svojí praxe a čím víc se v tom tak jako hloubám a jako nějak, jak se tomu říká, vrtám, tak tím víc vidím, že to je dobrý ukázat i těm lidem, no. Já to tak jako mám, že to, co si myslím, že je dobrý pro mě, tak se snažím tak nějak zkoumat, jestli může být dobrý pro někoho jiného. A ne pro každého samozřejmě, ale to je to krásné na tom, že si najdeš ty lidi, kteří zrovna jako s tím souzní, že jo, takže proto jsem takhle jako hodně zaměřená a lidi se mě na to vlastně ptají často, ale no, já to tak jako mám. Což se potom jako kloubí v těch dalších oblastech, kterým se asi dostanem, že vlastně nedělám jenom ten sport, který mě naučil teda hrozně moc, i o těle, o mém těle, dostala jsem se jako k tomu i hloubš díky nějakým mým zdravotním problémům, ale vlastně snažím se to zúročit i v kaskadéřině u filmu, kde potřebuje všechny tyhle ty složky, od nějaký umělecký části svojí osobnosti po tu sportovní složku a po to třeba tam předvíst i něco jako už na nějaký úrovni dovedností, takže se to tak doplňuje. A je to krásný. Vlastně mám takový problém, že mě baví strašně moc věcí a no, jak to dá, dohromady, bys asi měl něco říct. No, tak mě zajímá to, teďko trošku odbočíme dle plánu, ale když už jste nakousla to kaskadérství, jako, to je nějaký novej tvůj, jako tvoje nová činnost, kterou si děláš teďko, nebo to je něco, co uděláš dlouho? Tak, doufám, že to nebylo slyšet. Hele, hrozně moc dlouho to chci dělat, ale... A děláš to? Už jo, jako... dělám to už dlouho, ale nedělám to full time, ani... Chtěla bys to dělat full time? Často o tom přemýšlím, jestli jo nebo ne. Protože to je dost náročný nejenom fyzicky, ale i časově. To jsme si všimli, když jsme si domlouvali tady ty termíny. A je to takový, že vlastně je skvělý, že ty můžeš a musíš se vlastně připravovat v mega oblastech, který pak můžeš využít právě třeba u toho filmu. Ale když je to samotné natáčení, tak nemáš čas vůbec na nic. Takže jako pro mě je ideální teď ten stav, který mám, že jsem třeba, nevím, například teď budu 3 týdny na jednom projektu, tam nebude asi čas na nějak ultra moc dalších věcí, než na to natáčení a potom zase budu mít ty svoje lidi, kterým prostě budu něco dávat. Něco jo, říkat, jako soukromé lekce. Jako soukromé lekce. Bude mlátit za peníze. Hodí mě občas. Jo, tím, tak to tady... Máš to. Ale já jsem štědrá, jako já si myslím, že důležitý je být štědrý v životě, takže já radši dávám, než dostávám. takže tak. Bavíme se o těch úderech na tréninku. Dobře, tak jenom, aby jsme... Myslím, že tam právě můžeš hledat tu hloubku jako ve všem, víš. Já to vlastně o tebe, že jo, ty jsi vždycky říkal jako stabilní postoj, stabilní v životě. A já, aha, tak takhle to je. Filozofii v tom musím jako hledat. Pak to bude fungovat. A je to tak, ne, ale... No, je to tak právě. Takže jsi stabilní v nějakém postoji. Prostě chceš dávat víc, než dostávat. Tak to jsem rád, že si na mě takhle vzpomeneš při nějakým tréninku. Já se na to vzpomínám často. No. No dobře. Mám jako i další takovýhle, jako ještě v rukávu jsou. Jo. Ten pytel musí litovat toho, že ho sešili. Aha. To ano, jsem ani neříkal, já jsem ne, říkal jo, vždycky jo. Jako o těch babička, o těch babice, ne, ale ne. No. A nebo co tam stojíš jak pytel sraček, myslím, že to bylo nějakým... No to já právě takovýhle věci vůbec nedokážu vyslovit. Tak úplně na začátek, tak kdy jsi začala s nějakýma sportama, jako v dětství? A jestli jsi začala s bojovýma sportama? Jo, hele jo. Tak povídej. Vlastně jo, úplnou náhodou. Tak všichni říká. Tady, kdo tady měli, tak vždycky úplnou náhodou. Právě, že mi to je jasný, že to každý tak říká, ale já věřím, že náhody neexistují. Takže jako malý dítě, tak jsem koukala na Želvy Ninja a chtěla jsem být Želva Ninja. No, tak to bylo takhle easy. A pak už se to se mnou prostě vezlo. Ne tak úplně, ale pomalá jak Želva jsem, ale ne jak Želva Ninja. Takže ne úplně, ale hele, v té době nebylo nic jiného než karate. Nebo možná bylo, ale někde jako... underground prostě. Můžeme se zeptat, takže... sice nevhodně, v jakým roce se tak bavíme? tak třeba o... Ne, to ne, snad. Počkej, já nevím, tak jestli můžeme přeskočit otázku. Nevím dál. Nevím dál. Tak povídej. Já nevím. Podle mě něco takového. Dobře. Jo, rok vydání Jurského parku, myslím, něco takového. To byl další film, který mě ovlivnil. Jo. No.
nevím teda jak, ale bylo to velký. Dobře. Ale každopádně... Já už jsem spocený celý. Naprosto jistá. Takže... Nebouchej, šel by ninja. Se potřeboval trošičku, rozumíš, se proudit. Takže želvý ninja... A teď jsi byla na tréninku. No teď jo, právě proto se to ještě neusadilo. Želvý ninja, no, skvělá věc, takže ty mě k tomu jako nějak mi přišlo navedli, že když ve školce otevírali kroužek karate, tak to pro mě byla jasná volba. Jo. Díky ty. A jo, jo, určitě. A potom nám to zrušili a možnost nebyla, a jelikož tak jsem to dítě vedla ty. Ještě. Co to mě nenapadlo. Kurňa, zpět do minulosti. No nic, to už nezachráním. To už ne. Tak nám to zrušili, no já jsem to nemohla dělat už dál. A jako u nás bylo ve zvyku, že to, co není někde do dochozí vzdálenosti, tak jako neděláš, protože rodiče chodili normálně do práce a mohli jsme dělat jenom to, co bylo u nás ve škole. Takže jsem začala hrát lacrosse, teda když se ptáš na ty sporty, tak u nás ve škole byl lacrosse, nebo taková indoor forma, jmenuje se to intercross. A to mě provázelo celou základní školu. Je to vlastně lacrosse, takový ten, co znáte z Ameriky, že jak se tam prostě běhá na těch velkých fotbalových hřištích, ale prostě se to dá do tělocvičny, taková. No. Dobře, takže jsme na základní škole. Ano, na základní škole. To bylo? To by byl bezkontaktní sport. Mě teda mrzelo trošku, protože lacrosse je víceméně bezkontaktní až na nějaký sekání lacrosseů, co se pak může ve velkým lacrosseu, ale to je hodně fair play. Hodně mi to dalo, hodně mě to naučilo. Dostalo mě to ke sportu a no a pak dlouho na základce už nic nebylo z toho sportu. Tak pak přišla střední? Tak přišla střední škola, no vlastně bylo, počkej, promiň, já jsem kecám. Myslím, že v devíce, ale jakože přesný roky si nepamatuju. To nemusí. Tak jsem se dostala ke kapuéře. Tak jsem to někde říkala, že vlastně přišel na trh PlayStation 1 a hra Tekken a to mě jak ve mně znova vyvolalo ty vzpomínky. A tohle to jsem já. Já nějak, tak si myslím, že to bylo a začala jsem hledat. Už jsem tam měla jednu kamarádku, co dělala nějaký kung fu a tak, ale bylo to strašně drahý. Bylo to jako úplně jako pro nás nemožný si dovolit, takže to jsem odložila a potom otevřeli u nás na kolejích na vysoké škole. Ne, že bych přeskočila střední, no, ale tak jako koleje na sídlišti tam byly. To už můžeš to říct, tady, že jsi přeskočila střední. tak otevřeli kapueru a chodili jsme s kamarádkou na kapueru tam. Na vejšce. To bylo jako super. No, ne na vejšce, to bylo na vejšce jako na kolejích, ale my jsme chodili ještě na tu základku do devítky, myslím. Dobře, jsem tam trošku ztracená, naši posluchači to pochopí. Jo, hele, kapuera, takový brazilský bojový umění, bezkontaktní opět, jako furt mě tak nějak provázelo takový bezkontaktní. I to karate vlastně bylo bezkontaktní, že ten kontakt se mi ani jako nelíbil moc ze začátku. No tak ono na té mateřské školce, nebo když to bylo nějakou kontaktní, asi moc ne, no. Tak. Takže to byla devítka, no a hele, něco tomu chybělo. Hlavně moje gymnastické dovednosti, které v kapuéře potřebuješ. Takže jsem u toho dlouho nevydržela, nešlo mi to. Ještě se mi kamarádi smáli, že by nás všichni zmátili s těma našima tanečkama, tak jsme s tak kamarádkou... Tak se to otočilo už, ne? Po nějakých letech se to otočilo. No tak, jenom ne úplně zase. Dobře. Já jsem furt jemná duše. Nechávám se spíš být, že jo? To je další věc, no tomu se dostaneme. Ale... Neříkala jsi před chvilkou něco jiného, že... Co? Dál. Nevím, dál. No, takže vlastně takhle jsem se dostala potom k bojovým sportům, že zase náhoda, hrála jsem na saxofon, byla jsem na hudební škole prostě na hostivaři, tam byl letáček, hele, prostě přijďte tady na kickbox, tamhle. Je to skvělý, ideální věk začít 15 let. Tam byla jako klíčová věc, že já jsem si připadala už jako stará na to něco začínat těch 15. Takový jako zvláštní fenomén, který mě provází jako, nebo spoustu lidí provází, si myslím, že jako na něco je pozdě, že jo. Takže jsem si myslela, že na to pozdě a když tam bylo jako ideální věk začít 15 let, tak říká, tady mě máte, začínám právě včas. A vzala jsem kámošku a začali jsme chodit na hostivař na kickbox. Mm-hmm. Takže to je malá cesta. Pak už se to jenom takhle... No, prostě. Ale to bylo jako na střední?
No, to byl vlastně konec základky a začátek střední školy. Myslím, že to bylo na konci devítky, jsme začali. No, říkala 15, takže to asi no, tak, no, tak nějak. No. Vlastně bylo 15 podle mě v květnu a my jsme začali chodit no, na tu kapelu, když nám bylo 14 a v tom květnu kamarádce bylo už 15, on byl rok starší, takže. Takže si prostě dělají, který měsíc jsi narodila. Jo, no, a posílat dárky. Já nevím, jestli to zrovna jako vyjde. Zrovna že jo, že by to mohlo být tvoje narozeniny. Teď tyjo. Nevím, teď to je moc na mě. Dál. No. A tam už byly jako nějaký zápasy, nebo tam si začala chodit nějaký pravidelné lekce? Nechtěla ani zápasy. Nechtěla se. Já jsem se chtěla naučit jako takový ty hustý tričky, právě co mě ty Želvy Ninja a tak. A jako vadilo mi právě, že mě někdo mlátí. Prostě mi to vůbec jako nepřišlo něco jako příjemného, což asi běžný, jako takhle lidem nepřijde. A ani jsem si jako nemyslela, že ten kickbox je tak kontaktní, jak jako doopravdy je. Protože ze začátku jsme první rok vlastně, že ho všechno dělali tak jako do vzduchu, na pytle, na lapy. A myslím si, že třeba až po roce přišel nějaký první sparring. A to jsem zrovna dostala dost na budku, což mě tak jako nahlodávalo, jestli to vůbec chci dělat dál, což bylo jako takový asi normálka, no, milník. Ale protože jsem tam měla ty kamarády a byla to dobrá parta, tak jsme se nějak jako prostě kousli a šlo to. A čím jako díl jsem v tom byla, tak tím samozřejmě víc jsem věděla, že se to tak nějak dá, že to je i jako o tom, jak s těma lidma jako se domluvíš, že to jako nemusí být úplně, že tam někdo seře, že hned jako, že neodejdeš. Začaly mě lákat i ty závody, no. Líbilo se mi spíš to, že jsem jako se chtěla překonat, to nebylo, že by mě tak lákalo se mlátit, ale že jsem si říkala, tyjo, já jsem strašná srágora, tyjo, tady mi dá do ránu a já se z toho sesypu. Takže to byl ten hlavní důvod, že mi jako přišlo, že bych měla něco vydržet, jako že tohle to jako takhle ne, že mi tady dá ta nějaká holka ještě k tomu, že prostě jednu ránu a mě z toho je dobré kupe, proč tě mlátí, já jsem nic neudělala. Tak takovýhle věci se ve mně odehrávaly. No. A potom už byla Krav Maga? Ne vůbec, ale to byla celá střední škola, vlastně já jsem začala kickbox, tak tam máš takový disciplín jako semikontakt, light contact, full contact, já vím, stůl, vidíš, tak jako pomysleli, K1. A je to tak jako odstupňovaný tou tvrdostí a rychlostí. A já dělala ten light contact, ale byla jsem fakt pomalá právě na ten light contact, že rychlost nebyla moje nejsilnější stránka, ani není do dneška. Takže mi to zase tak moc nešlo, ale byl to dobrý ten jako předěl k tomu se dostat do toho plnokontaktu, protože si nějak zvykneš, jako ono to tak light taky není, na nějaký rány, občas to tam někomu ujede, často. Takže jsem si řekla, hele, tak jo, tak hlavně tě lákají ty provazy, to je ten light kontakt, je jako na tatami, cítí se pak jako, tyjo, to je vlastně trapný, že jo, to nikoho nezajímá koukat na nějaký lidi, co poskakují na tatami. Takže jsem chtěla se podívat do ringu. To proč to tak je? Vysvětlíš, jako, že to je takový bezpečný, že můžou utíct ty. No ne, tak, jako tak, když jsou ty děti... Můžeš taky no, no, ale blbě, ale když ne, tak ty se směješ, ale myslím si, že to bylo nějak na těch dětských, na těch dětských tréninkách nebo na těch dětských zápasech, to tak je, aby ty děti, když tak jako, když se jako podělají strachy, tak můžou utíct, jo, když se zavřou jako do klece nebo do provazu, toho, tak je to jako mentálně pro ně, že nemůžou, jo, tak... Jo, hele, tak se ptám, proč to tak proč vlastně... to jako je nezáživný, ale se spal, ne? Nebo... Ne, proč to tak je, proč je to na tatamách ten light? Jo. A proč je to tak, no a ten kontakt už je v provazech. Ale já nevím, jestli je to takhle. Jako no, ty jsi to řekla, ne? Neřekla. Že můžou utíct? Ne. Že to je na těch tatamách, že to není. Je to na tatami. No je, ale myslím si, že to jako vychází z nějakých těch, že to vychází z toho karate, jako úplně původního, že to takhle bylo. A tam mimo jiné vlastně to bylo tak, že ty se musíš držet na těch tatami, že nesmíš jako vlastně opustit, za to máš penalizaci jako za exity, takže tam nesmí být žádný jako výšlap ven, že jako se vlastně vyhejbáš tomu boji. A bylo to ohraničený, já teďkon, tyjo, nevím, jak je to třeba v take-off, a tam to taky ne, tam je to taky podle mě ohraničený. A takže je to ohraničený tím, že ty nesmíš vylíz ven, musíš se prostě pohybovat na tom bojišti, jo. A to si myslím, že jako ve všech možných sportech, no akrát ten plnokontakt asi jak je tvrdší, tak tam si nemůžeš vybrat, tam tě vystřelejí, že jo? Tak proto jsou tam asi ty provazy. Nevím, jak to vlastně, já jsem se nezajímala nikdy moc o takovouhle jako filozofickou, historickou stránku věci.
A ještě něco teda bylo, než jsi vstoupila na Krav Magu právě? Jo, no tak to byly nějaký zápasy. Dobře. Právě, to mě tam jako dostalo. Hele, já jsem teda si řekla, nebudu s Rágora, tak zkusím ten pilokontakt, jakože když dělám ty bojový sporty, tak ať to jako, jako je doopravdy, že bojuju a ne, tak jakože... tady něko vyboduješ, protože v těch polokontaktech ty vlastně jako nesmíš vypnout toho člověka. Což mi přišlo, že pak není takovej ten jakože doopravdy boj, jako boj, že beru, že boj je prostě kolikrát na život a na smrt, tam nějaká prostě, nevím, lvice napadná antilopu, že, to, že je to doopravdy ten boj, že tam můžeš jako zemřít, když to vezmu úplně jako do hloubky. Což těch polokontaktech vlastně není, takže tam není ta určitá blízkost té smrti, nebo jak to říct, jako, no, by nemělo být samozřejmě ani v tom ringu, jasně, ale jakože někde tam v sobě to jako má, že tě tam někdo doopravdy chce dobít, jo, víš, proto je tam ten rozhodčí, proto ten trenér by tě tam měl posílat nějak připravenýho a do toho ti tam může hodit ručník. Takže mně tohle to přišlo, že to je to, že jako obstojíš proti nějakým soupeři. Chtěla jsem do toho ringu, no ale vlastně na prvních závodech, což byl nějaký národní pohár Čech, tak jsem měla svůj první zápas K1, což je plnokontakt s tím, že můžeš dávat kolena. A první zápas jsem vyhrála na body nějakou jako takovou dobře zvolenou taktikou, ne, zase, že by to byl takový skvělý výkon. A pak jsem měla druhý zápas a to jsem šla s holkou, co byla snad mistryně Evropy. A dala mi hrozný káčko, ale takový, že mi prostě nalomila hrudní kost a půl roku jsem nemohla ani zakašlat třeba, víš, jako, nebo nějaký třeba další věci, lehnout si na břicho a podobný. A byl to docela zážitek, jako neblízký smrti, ale takový jako zlomovej. Že si říkám, tyjo, hele, fakt to za to stojí, nebo potřebuju to k životu. No a myslím si, že to byl ten důvod, proč jsem se k té Krav Maze vůbec dostala, protože já dělala v té době trenérku ve fitku, osobní trenérku, physio fitness, ve Vysočanech ještě s jedním kolegou, byli jsme tam jenom dva trenéři, to bylo hodně malý fitko, a on říká, hele, se furt mě nemlátíš, kdybys dělal radši něco užitečného, pojď se mnou na seminář Krav Maga. Krav Maga, co to je prostě, že jo, klasický, jak to říká, nějaký ty čarovný krávy a tak vůbec, že jo, vysmála jsem se mu strašně. A no, a on, ne, pojď to, no a jak jsem měla, že jo, jsem nemohla nic pořádně dělat, tak jsem říkala, jo, tak jo, prostě tak půjdu, podělala jsem se na nějaký stránky. Třeba to bude zajímavý. No a dostali jsme se nejdřív na soukromou lekci Kirkovi Polanskému, který ho tady taky měl, že už v podcastu. A bylo to fakt vtipný. Jako s Jirkou, že to bylo vtipný. Protože to byla soukromá lekce, aby jsme se naučili ty základy, že jako se zapojíme do té třídy, co už probíhala, protože tenkrát byly za prvý mega narvaný ty kurzy, to čekal pořadník, takže aby ses mohl do nějakého zapojit, tak to bylo jako, že se přesně zapsat a že v září vám dáme vědět. Takže byla jediná možnost, že jako doplníme nějakou třídu a snad jediná ta ranní byla volná, protože ráno nechodilo tolik lidí. No, takže jsme přišli na soukromku, on že nás to nějak doučí. No, teď nevím, jestli to můžu říct, takový kompromitující materiál. Ale Jirka se jako strašně moc styděl přede mnou, jakože dělám nějaký bojový sport, tak mi ukazovat ty věci, jo. Ale jakože pak si to tak jako nějak sedlo a vlastně, no, šlo nám to, že jo, rychle, díky tomu, že ty základní údery a tohle, tak prostě bylo jako snadný se naučit. Pro mě zapojila jsem se do té třídy. No a pak už se to vezlo, pak jsem šla na první zkoušky hned po 2 měsících, protože jsem to, že jo, ta P1, tak to je o těch základních úderech. Cigárko ne, tak jako je to tak, že tak když máš ten základ, tak to bylo snadný na ty zkoušky se připravit. A no, udělala jsem je. Tak. To si body chtěla, že jsi udělala. Že ještě by tam mohl být nějaký zlom, ty, a neudělala jsem to. Tak přesně, ono by to bylo hodně takový ty příběhy, to mají lidi rádi, že? Jo, právě, ne, tak jako udělala jsem to a Krav Maga byla v rozkvětu v té době, takže bylo doopravdy víc zájemců než instruktorů a přišel za náma, nebo respektive za Jirkou, Kuba Otipka, náš, že jo, velitel celý Krav Maga, tenkrát ještě International Krav Maga Federation. Hele, co je to tamhle za tu holku, nechce třeba učit Krav Maga, jo, a takhle vlastně to celý začalo. Za Jirkou, a mě se moc, no. A on mi to pak říkal, a mě se moc nechtělo. A jsem si už tenkrát udělala licenci na trénování kickboxu a říkala jsem si, ty jo, radši bych trénovala kickbox. No ale
nevěřila jsem si úplně na to ještě, jako, že tady nějaký knockout, tohle zkušeností, tolik jsem neměla s tím trénováním. Takže nakonec jsem si říkala, hele, proč ne, tak půjdu na ten instruktorský kurz, víš co, lidi mi o tom mluvili, že super se tam naučíš nějakou tu didaktiku, víš, nebo jako andragogiku, jak prostě, jak bude lidi učit, jo, jako nějaký ty postupy, jak lidi učit a že to dává doopravdy smysl a mají to dobře připravený, že jo, ten kurz samotný velmi, velmi intenzivní a dlouhý, takže nešlo mi tolik o ty techniky, jako o to stát se tím lepším trenérem. Musím přiznat teďkon zpětně, no. A pak jsem začala chodit od září už, tohle to bylo někdy v dubnu, když jsme se zapojili, od září jsem začala chodit na instruktorský tréninky místo těch ranních. Vlastně celý prázdniny jsem se tam neukázala, že jo, to bylo takový, že jsem přemýšlela, jestli jako jo, teda instruktorský kurz ne. Už mi začalo být líp s tou hrudní kostí, no a shodou okolností ještě. Ale to se bavíme o tom, že jsi ještě nebyla na tom kurzu. Ještě ne, ještě chodila ne. Chodila jsi na ty instruktorský tréninky, ale ten byl až... Nabídnul mi to někdy v červnu, tu možnost na těch zkouškách P1. Ale bylo to až teda za rok, ten v tom. Jo, že za rok bude instruktorský kurz. No, hele, já nechci říkat úplně celou historii, ale jako ve zkratce to bylo tak, že ještě další okolnosti nahrály tomu, že to byl dobrý nápad. Jo, jako nějaká situace u nás s kickboxerským klubu a takže nám odešel můj mentor a coach velmi dobrý, takže... Tak jsem se k tomu dostala, nastoupila jsem, zjistila jsem, že je tam super parta všech lidí, že jo, okolo už těch instruktorů, co byli, Martin, Petr a podobně. A řekla jsem si, jo, tak tadyhle s těma to bude sranda. Mě by zajímalo zazpomínej na ten instruktorský kurz, protože my jsme ho vlastně absolvovali spolu, jo. A já jsem tě vlastně jako vůbec jako do té doby neznal. Říkal, znal. Já si, no. Jo, jo, jsme se přece potkali na zastávce tenkrát na 177. na Chodově. A říkal si, hele, ty jsi na ten instruktorský kurz, viď? Počkej. Já nevím, jestli na to mám. No fakt. Je to tak. Je to tak. Až to pamatuju, na Chodově? Na Chodově? Co já jsem dělal na Chodově? Na 177. někam si jel? No asi jel, že? Autobusem. Autobusem? Autobusem. Já taky jezdila autobusem, neuvěřitelný. Neuvěřitelný. To se vůbec nevám. To takovýhle jako nebezpečný věci jsme dělali. Fakt, jo. A jestli budeš ti pak něco prozradit ještě, tak mi to řekni dopředu. Já to mám jako. Takhle jako spoustu, když pamatuju si, co jsi říkal. A tak. Ale to nejenom u tebe. To nejenom u tebe. Mám takovou debilní paměť, že já si pamatuju jako věci, které nejsou důležitý. Dobře, tak ale řekneš mi to pak mimo, ať bys to, jo, ale nic tady nepouštět. Tak moje dobře. Superschopnost. Dobře. Kdyby se mě doptal, jaká je tvoje superschopnost? Pamatovat si úplný píp. Tak teď jsem zaskočený, kde jsme to skončili. Na Chodově. Na Chodově. Dobře, tak víc jsme se poznali až na tom kurzu. No. Ale při tamto se ten, no. Takže vzpomínej na to, no. Takže jsme vlastně... Jako jsme se potkali na tréninkách u Jakuba a tak. No, asi no. Možný, jako je, no. No a co ten kurz, jako jak můžem, teď bych chtěl vidět, slyšet vlastně jako tvýma očima, když tak něco doplním já, protože se na ně teda pamatuju. Pamatuju třeba čtvrtý den, když jsme takhle seděli s Talem a takhle jsme seděli v té akademii opřený o to topení a já nekecám, já jsem dělal jako... A Tal, good morning, a je úplně. Jsem vytuch, normálně, jak jsme si sedli, normálně vytuch, opět, fakt jsem usnul a na mě mluvil, opět, nevěděl, kde jsem chvilku. Hele, ten kurz, pro mě byl taky první takovýhleho druhu, jakože intenzivní každý den a tak. Já měla výhodu, nevím, jak to měli ostatní, ale že já jsem chodila do školy ještě v té době a jediný, co jsem dělala, tak byla jako part-time job ta trenéřina. Takže to nebylo, že jsem musela jako, nevím, prostě z nějakého plného režimu, tak najednou vlíz na ten kurz, víš, nebo že by jsem se ještě po noci chodila na noční, jako vím, že některý lidi tam různě ještě si to tak jako nějak kombinovali. No, Michal Janek tady o tom vyprávěl. No, takže v tomhle to bylo dobrý, že prostě prázdniny a pohoda, že nic mě ultra netížilo. A bydlela jsem tenkrát ještě u rodičů, takže, nebo u sestry, něco z toho. A... neměla jsem starosti žádný, no. Takže ta únava se nesčítala s tou životní únavou, asi si myslím. Zas tak náročný to pro mě nebylo, myslím, jako pro, jak to někdo popisoval. Ale přišlo mi to teda jenom v té první půlce, protože Tal byl hodnej.
Pak byl talhodnej na nás. Jsme končili někdy třeba okolo nějaký půl pátý, pátý, kdy tam začínaly první hodiny. A pamatuju si, jak jsme měli tu druhou část s Běrnem a ten nás ještě sebral a šli jsme ven na Vyšehrad. Tam jsme byli třeba do 7, do půl 8 do večera. To si já nespomínám. No, já si vzpomínám. To už si byl v komatu možná. Asi jo, ale... Ne, bylo to dost náročnější ta druhá část a myslím si, že to nebylo, bylo to i tím přístupem, že ten Bjorn prostě to tam víc sekal, tal byl takový hodně učit, vysvětlovat a pak přijel Bjorn, o, vy jste nic nestihli a co jste tady dělali prostě a jelo se. Takhle pamatuješ, jo? No, aha. No, to si pamatuju, no. Hlavně mi přišlo, že Bjorn neměl moc rád, nebo ne, neměl rád ženský, ale byla tam taková ta mužská jakoby nadřazenost, že jako ta žena má tu svoji roli v kuchyni, nevím. On měl nějakou tu Filipínku, no, že jo, co prostě sebou, mu sloužila. Doufám, že to nepůjde do překladu nějakýho. To tam šlapala mu po zádech, teď to, no. Teď to nedávno lajkoval, zóna a Bjorn, jeden ten rozhovor. Vidíš. Ale nepůjde to asi do toho. No, ale byl takový, co jsem tady slyšel a tak, to už asi taky víš, že byl mírnější na nás už. V té době předtím, v tom kurzu byl ostřejší. A protože vlastně muž tady byl s tou svojí manželkou, byl takový něžnější a nebylo to tak ostrý. Je to možný. Jako myslím, já se vzpomínám na to, že říkali, že je ostrý, ale mě to pak jako, jak člověk byl připravený, že to bude peklo. A třeba oni byli měkký. Přesně. No, tak to ty nejsi vždycky... vysoký, no, ne, ty jsi malý. Přesně, tak to vnímání je vždycky různý. Mně to jako nepřišlo drsný, co se týkalo těch tréninků, protože mi přišlo, že on přijel a teď čekal, že už máme projetou půlku těch osnov a my jsme byli třeba v třetině. Protože Tal s náma hodně jel takový to, jak učit, teď se rozdělte na skupinky, vysvětlujte nějakou techniku a hodnoťte se navzájem, že dávíte si zpětnou vazbu. A vlastně jsme tolik neprojeli ty techniky. A co si budeme povídat, myslím si, že většina z nás, no určitě, tak šla na ten kurz a neznali jsme ty techniky. Víš, jakože neznali jsme ty techniky, z kterých jsme pak byli zkoušený. No. Nebylo to, že jdeš na instruktorský kurz a už všechno umíš a učíš se jenom, jak učit. Bylo to tak, že my jsme půlku toho kurikula nikdy neviděli, no, tak že jo? Toho, já jsem měla P3. V té době to ani jako nešlo. Asi nešlo, protože no. Nebyly ty třídy takové jako vysoký, no, s tím, ano. S tím, s tím a neměli stupy. Jsme to, jak to projet, něco jsme dělali na instruktorských tréninkách, že jo, co jsme chodili, takže jo, jako já jsem znala nějaký věci z kempu trošku, ale nějaký ten jako G1, 2, 3. To je nějaká písnička? G1 to material. To jsem vůbec v životě podle mě neviděla do té doby. Takže proto to bylo tak těžký. Si vzpomínám na tu jednu takovou zábavnou věc, jak uprostřed akademie, ještě tam nebyly tatami, začal nosit jako lapě a dávat jen nahromadu. Tak jsme všichni jako dávali nahromadu, jako, to je jako za srandu. A pak se rozeběh udělal jako kotol přes tu hromadu. Nebyli tam tatami. A všichni jako jenom stáli a čuměli jako. A teď vy, a pé. Ale jinak nás byl hodnej, nebyl tak drsnej, pohodě. No, taky hele, nějaký kotol letmo, jako já jsem se naučila třeba až po dalších 4 letech, co jsem jako dělala Krav Maga. Vůbec mi to nešlo, jasný, že jako. To se tam prostě naučit všechno za ten, vlastně 20 dní to bylo, 21, 22. Ale ono jako kotol se celkově naučit, jako no, takže, na rok, jo, jako nějakou. No, jo. Takže a to, jak jsem i říkala, že gymnastika není moje silná stránka dodnes, tak úplně. No a další takovýhle tam byly věci, jo, které pro mě byly extrémně náročné a no. No a jaký, jako tak, že ta gymnastika, ten kotol, no to měl asi problém všichni, ty techniky, že jsme neznali půlku nebo 3/4, to jako... No jasně, tohle určitě... celkově, jakmile tam přišly takový ty boje s nožem a tak a najednou tě tam někdo bodá ze všech stran a tak jakože... To nevím, jestli bych ani dneska vyřešil. No, jasně, určitě, jo, ale tak jakože úplně v lese, že jo, totálně. Já si myslím, že její běžná taková ta 360, co se dřív učila jako ta, jak se tomu říká, prostě... Ta zakázaná. Ta nadtechnika. Tak, tak vlastně jako začala mi fungovat... Nevím, jakože jsem pochopila ten princip, jak to vůbec má být třeba další 3 roky na to a že jsem to začala učit i ty lidi tak nějak, že mi přišlo, že to dává nějakou smysl. Takže já si nemyslím, že je dobrý na ten kurz jít takhle, jako když to řeknu přímo,
po pár měsících tréninku, že jo. Já chápu, že to tady bylo v rozkvětu, tohle, ale myslím si, že ještě já a dalších pár lidí tam mělo velký základ těch bojových sportů a díky tomu jsme se nemuseli učit, že jo, ještě, jak kopat, jak bouchat a takový, což je velká výhoda, že jenom to přeneseš dobrý, tak nedáš ten udat dopředu a do strany. Což já zase teď zpětně vidím, že za dalších 10-12 let jsem se posunula i v tomhle jako tak, že tenkrát bych si dala facku, co tam dělám, ale to tak asi je, to je vývoj, jasně. Myslím si, že to o tom to umět naučit, ale že technicky jsme to nedělali dobře. No. Nedělali, no, ale potom, když to předáváš, já teda cítím na sobě to, že když pak to učím někoho, tak mi to dává nejvíc. No, oni se tě ptají na něco, oni no, jako zkoumáš to prostě a teď si řekneš, připravíš se na to. Jo. V té době se teda na to připravovala ty tréninky. Ale myslím si, že to musí být prostě smyčka, jo? Že pak se dostaneš do toho, že každý říká, jo, nejvíc se naučíš tím, že se učíš, ale že teda, učíš, že se učíš, promiň, ale právě, že když nebudeš jako ty praktikovat, tak se to prostě rozsype. No, ale jenom to, jo. Když, pardon, když třeba jako ten základ, nevím, jestli to ještě někdo jako učí, že to vlastně učíš po krocích do vzduchu a ty to jako trenér učíš jako zrcadlově prostě. Mm-hmm. No tak jako to tě jako tak koordinačně jako posune všechno, je, že jo. To tam s nima jede, jo. Že prostě. Ale spoustu těch principů, co jsme učili, nebo co jsme se naučili na tom kurzu právě, a to jsem se už bavila s Martinem Stehlíkem, že Krav Maga instruktorský kurz, myšleno ne technicky, ale po té obsahové stránce, jak učit, jak přistupovat, jaký metody volit, jak, nevím, dávat zpětnou vazbu a tak. Jasně, že pak se posuneš v těch oblastech dál, ale vůbec, že nad tím začneš přemýšlet, tak mi dalo jako nejvíc asi ze všech kurzů, co jsem kdy byla. Jakože takhle jako ten základ. A pak jsem se už jako na to nabalila, už jsem šla třeba na nějaký specializovaný kurzy a doučila jsem se strašně moc věcí, ale jako tomhle to bylo super. No, tomhle tom to bylo super a já jsem za to extrémně vděčná, musím říct. I když třeba tomu se asi taky dostaneme, tak teď ta Krav Maga vypadá úplně jinak, jak ji učíme my a ani já už tolik neučím sebeobranu. No, to jsem se vlastně chtěl zeptat už ještě později, nebo ale když jsi u toho, ty už nemáš na lekce jako ve skupinovky? Hele, mám jednu třídu, jednu třídu. Týdně. Jednu třídu, jednu týdně. Jednu týdně. A to jako už nějaká hodně pokročila těch, co si měla pokročila. Už... Jo, nebo... tak začali jsme někdy na, jasně, v roce 2000, jak to bylo? Ještě ve bylo světě, před, Krištem, ještě ve světě nebo... před koronou. Jo, to je before Christ and before Corona. Tak před covidem, no, tak, ale jako hodně před covidem. Tak takový ty třeba... lidi, co chodili na to testování od tebe. No, co chodili na to testování, na ty p-weekendy. Takže ještě takovou nějakou jakoby, partu máš. A je to dobrá parta, přijde mi, že chodí jenom, aby měli důvod vypadnout z domova a jít na pivo, jako upřímně. Takže nechodíte cvičit. Ale zacvičíme si předtím, jako já jim udělám tu řízeň a míň výčitek a oni potom jdou na pivko, občas mě vytáhnou sebou, občas mi dovolí jít s nima. A je to Krav Maga nebo to nějaký jako mix? Ale je to mix, ale musím říct, že to je přesně tím, že já nechci učit něco, co já sama nepraktikuju. A já teď, když nepočítám instruktorský setkání jednou za měsíc, na který chodím, tak necvičím sebeobranu. Prostě mám pár lidí, třeba co ke mně přijdou na soukromky, chtějí se naučit s pepřákem, chtějí, nevím, nějaký základy, tak to je naučím, bezpečný chování, verbální sebeobranu a tak. Ale takový to, jako že bych jela podle nějakých osnov, oblíkala jsem se do nějakých jako obleků, točila jsem na ně s elektrickým nožem. Ale takový lidi už skoro nemám. Dalo by se říct, že nemám. Tak ono, když no, to... Fakt mám takový jako krátkodobý třeba, co přijdou, jo. A hele, to je třeba teď to je jako vtipný, jak se to tak jako skládá, že teď mi třeba poslal kamarád jednu slečnu, že mu napsala takovýhle e-mail, že dělala v Británii mix Krav Maga a MMA. Opět co? A tak si myslím, že to by byla nejlepší pro ní, že by si mohla jako by si ji vzít na soukromky, jako ještě anglicky mluvící. Říkám, hele, jako jo, super, ať přijde. No a takhle nějak mi přijde, že to jako u mě vypadá, jo, že vlastně učím spíš nějaký bojový sport z prvky sebeobrany víc než, že by jsem učila jako sebeobranu z prvky bojového sportu třeba, nebo jak to nazvat. Ale není to i, že ty lidi si řeknou, co by chtěli? Když máš takový jakoby záběr obrovský. Rozhodně, tak já... Tak mixuješ to, co já si... Promiň, já bych taky chtěl něco říct. Ne,
Že vlastně, já si vzpomínám třeba, že tam vlastně jako někdo tam zvedal kettlebell a pak jste třeba šli nějak na lapy, nebo jestli se nepletu. Jo, že to bylo takový jako i nějaká silovka s nějakým, nějakou bojovkou dohromady. Jo. Je to tak? Nebo? Ano. Ano, dobře. Dál. Hele, ano, tak... Že ty lidi si jako řeknou, ty, co bych... Jasně, tak ty lidi přijdou za mnou většinou, protože buď na mě mají nějakou referenci, já nemám nikde žádnou reklamu ani na Facebooku vlastně, nebo jak, jestli mám tam, kdo jsem, tohle, že jsem třeba instruktor, ale všichni lidi, co ke mně chodí, tak jsou, že buď viděli v akademii, jak já cvičím s někým soukromky a přišli, hele, mohl bych taky, anebo od někoho dostali na mě tip, hele, ta dělá tohle, ta dělá tamhleto, nebo mě sledovali někdy na Instagramu, viděli, že třeba zápasím a řekli, hele, já dělám tady Krav Maga, ale chtěl bych se naučit trošičku líp bojovat, spárovat, jo, nebo nevím, zlepšit si techniku. Tak takový lidi, oni už se mnou přijdou s tím zadáním a já jsem za to ráda, protože, jako, jak jsem to říkala, já si myslím, že nejlíp ty lidi naučím něco, co sama dělám, za prvý, čím mám tu praxi, nějaký výzkum v tom dělám a i samozřejmě s těma lidma dělám ten výzkum. Já nechci učit jako něco, co potom sama zpětně si jako neskouším a prostě se to jasně, jako ne, nedoplní. Takže ano, je to tak, jak říkáš a hlavně já, to byl můj úplně prvotní, že jo, job, že jsem dělala instruktorku silového tréninku nebo nějakého fyziofitness silového tréninku, tak jsem začala, že jsem na střední škole jako doplněk ke kickboxu tak dělala, cvičila ve fitku a když jsem se, jak to bylo, v 15 rozhodovala, co dál dělat. Tak když jsem se rozhodovala v 18, co dál dělat, chtěla jsem nějakou brigádu, ale nedělat někde po kavárnách, tak jsem si udělala fitness kurz a instruktora kickboxu. A jak už jsem zmiňovala, na kickboxem ještě se necítila, že mám dostatek zkušeností s tím coachingem a se vším, tak jsem začala učit ve fitku. A já jsem furt tam měla jako paralelně tu linku, jo, že hodně instruktorů, to si pamatuješ, tak bylo zároveň Strong First instruktorů, jo. Tehdy to ještě ani nebylo Strong First, ale Russian Kettlebell Challenge, RKC byly kurzy a byl tady první kurz HKC, co vedl Petr Lakatoš. Ano, jo, Petr Lakatoš, na kterým jsme byli, že jo, spolu s Radarem Michalem Vrátným, který dneska má síť, že jo, tělocvičení Železná koule, dodnes se tomu věnuje a je v tom fakt, myslím, že tady jeden z nejvlivnějších v tom cvičení s kettlebellem. A my jsme byli, dalo by se říct, takový průkopníci tady toho, protože já jsem už tenkrát měla v akademii jednou týdně v pátek takový kurzy Fit to Fight, na který chodilo spousta lidí, mimo jiné třeba Petr Mazal, že jo, který, nebylo to, chodí, který dneska má železnou kouli v Mladý Boleslavi. Ne, tady řešili, nebylo takže to sobotu? Pátky, možná to bylo pak i soboty, protože já si myslím, že jsem tam párkrát byl. Jo, hele, protože jsme tam cvičili jo, s těma šedíma. Jo, těma strašnýma naplňovacíma kettlebellama, jakože jo, máme skvělou věc, můžete si to naplnit a z 12-kilového kettlebellu se stane 14-kilový. A musíte si přinést písek, co přes, v tom je. Přesně, což nikdy nikdo samozřejmě neudělal a ten kettlebell byl naprosto neforemnej. Ty, kdyby mě teď slyšel Pavel Macek, ta kettlebell. Dobře. Ne, jako já si myslím, že to by to mělo být jako to, protože dneska nesmí říct ani ta, ani ten, že jo. Dobře. Jak se cítí? To. Nevím, dál. Mě zajímá. Takže ta linka, no, linka silového tréninku, tam to začalo, bavilo mě to, chtěla jsem, bylo toho strašně moc, ale já jsem dělala kickbox v té době, thai box, vlastně to už jsem začala dělat hodně thai box. Strašně moc toho bylo tenkrát, a co je toho teď, jako, no, víš. Takže to bylo strašně moc, dělala jsem thai box, byla jsem v Thajsku, poprvé před maturitou na 3 týdny, takže mě chytl thajský box, začal jsem v pražském Lana Gymu a docházet na hodiny thai boxu, takže z kickboxu vlastně jak se to tak jako překlenulo. A to bylo už po tom kurzu instruktorským Krav Maga? Jo. Bylo, protože já jsem si dala od kickboxu pauzu kvůli té hrudní kosti, kvůli tomu, že nám odešel ten coach, nevěděla jsem, do jakého klubu mám jít. Jo, je to takový specifický prostředí těch bojových sportů, že ti musí ty lidi fakt sednout. Častokrát jsou tam lidi, kteří mají třeba úplně jako jiný pohled na věc, než já. Mně přijde, jo, že mám to prostě nějak nastavený v hlavě a v těch bojových sportech to přitahuje často lidi, kteří třeba jako úplně se mnou nerezonujou. Mm-hmm. Takže v té kravmaze mi to sedělo, jakože vlastně tam byla taková ta myšlenka nějaká, která mi přišla blízka, ale zároveň mě furt lákaly bojový sporty, takže jsem se a v tom Thajsku, jak přičichneš tomu thaiboxu, víš, že to není jako tady prostě nějaká agresivní jako sebranka, co se jde někam pobít a pak mě jde na ulici si zkouší, taky už to tak dneska není, ale v té době třeba thaiboxeři často byly takový ty skupinky jo, neonacistů a členové Národního odporu a takový, jakože hodně se to tam tak
mi přišlo, kumulovalo, protože to byl, ještě MMA nebylo, bylo tenkrát třeba valetu do MMA, tak jako bylo v plenkách. A ty lidi, kteří chtěli být jako největší zabijáci, že jo, tak se snažili dělat to, co je nejdrsnější. A v té době byl nejdrsnější. Thai box prostě, bylo to tak, lokty, kolena, že jo, macháček, to jsem tenkrát přivedl. A mně přišli ty lidi jako magoři hrozný, co se dávají si loktama do držky, že jo, a chtějí se rozsekat. No a když jsem přijela do toho Thajska, teď tam prostě vysmátej tajec v růžovém tričku, prostě víš co, tam si chvíli kope fotbal, pak přijde, jako rozseká tě, ale jako hezky, víš, jako že prostě to je hra, jo, tak tě tam podrazí, dát nějakou ránu, ale jako vidíš, že to je fakt hra, celou dobu s úsměvem, je to pohoda, mají k tomu nějakou jako historii, kulturu, rituály, úplně jako jinačí, to na mě jako dejchlo tu atmosféru. Tak jsem přijela sem a hledala jsem klub, ve kterém bych viděla něco podobného. Nepřišla jsem na to úplně na těch skupinkách, ale začala jsem chodit tenkrát právě k Viktorovi Petrlíkovi do Lana Gymu na soukromí lekce a dalo by se říct, že s pauzama, protože jsem mezi tím narodila dcera a tak a další pak dcera. Ale tak jsem chodila vlastně celou tu dobu, ale na soukromky víceméně. A jsem tam nějakou skupinku, ale ta krav maga mi zabírala docela dost, takže to bylo takový vždycky chvíli, jako intenzivní chvíli míň. No ale do toho jsem chtěla být nějak ve formě, jak samozřejmě kondičně, tak silově. A ty kettlebelly a ta škola toho, ta ruská škola kettlebellu, tak oni byli takový minimalisti. Jo, to bylo jako jejich hlavní, mi přijde taková deviza prostě, že jsou minimalisti, že je to chytrý, jednoduchý a prostě s minimum tady práce, hodně muziky. Takže, bavím se o tom kettlebellu. Jako. Bavím se o tom kettlebellu, ale tak oni cvičí s vlastní váhou, a velkou čínkou, už mají nějaký protokoly kondiční, ale jako hlavní nástroj pro ně byl, to byla že, ta ruská gyria, jako na tom se proslavil ten caculin, co to vlastně rozšířil po Evropě hodně, jako cvičení s kettlebell, tak, že vycházel z té koule s uchem, že jo, což prostě byla taková specifická věc z Ruska. A na to se navalily ty stejné principy, jak na vlastní váhu, tak na velkou čínku. No a to vlastně bylo to, co mě jako na tom lákalo, že to takhle jako minimalistický, nepotřebuješ nic, můžeš to mít tělocvičně. Brala jsem to jako i doplněk pro ty moje lidi, že můžou chodit ke krav maga, když chtěli jako nějak se ještě hejbat, že si to můžou přijít takhle jednou týdně odcvičit a případně si třeba koupit kettlebell domů a cvičit si dvakrát, třikrát týdně doma. Což takhle spousta lidí dělalo, jo. A dlouho to fungovalo, ještě tenkrát jsme měli Jirku Drsmánka, si možná pamatuješ, takový klučina, taky z toho našeho instruktorského kurzu, který tam se mnou občas se střídal, že za mě ten kurz vzal, ale se tomu pak nějak jako ultra nevěnoval. No a když už jsem neměla jako jeho jako parťáka, tak nikdo jiný vlastně se tam se mnou nestřídal. A tím, že to bylo, já myslím, že za začátku pátky, možná pak soboty nebo naopak, tak jsem jako nechtěla se každý týden upíchnout tomu, že tam musím jako vést kurz. Protože jsi vedla už vlastně i lekce krav magy normálně, jo, večerní. A to, no a vlastně tu jsem začala. Já jsem začala s tím možná kettlebellem ještě dřív, než jsem učila krav magu. Si nespomínám, ale myslím, že jo, protože byl kurz někdy v prosinci na kettlebell, ještě nejsme byli instruktoři, takže možná, že už předtím, ale to už nechci kecat. Nebo ne, už nechci kecat, to nechci kecat teď. Budeš ještě kecat. Takže tak. Tomu thajskému pak byly nějaký zápasy. Jo. No tak jo. Kolik zápasů máš v thajském boxu? Zhruba. No, hele, jako 10 nebo 50? Thai boxu moc nemám. Ale tak já mám zápasy v boxu, v kickboxu, thai boxu, kyokushin, karate jsem si střihla, v MMA. Grapplingu, dokonce dva v judu jsem si dala jednou. To mě někdo navést, to bylo strašný. Takže dost zápasů, no. Plus to ještě v tom kickboxu light contact, tak to měla taky dost jako nějaký zápasy, tam mě stihneš víc, protože to není tak drsný. Ale ne, hele, když to vezmu jako plnokontakt, tak přes 30 zápasů plnokontaktu. Jaký byl nejhorší ten zápas v thaiboxu? No takhle, nejhorší byl určitě tento koleno, když jsem nemohla pak půl roku nic, to byl kickbox K1. To byl kickbox, dobře, no. A thaibox, ale thaibox mi vůbec nešel, vlastně já mám zápasů v thaiboxu třeba 6, si myslím. Je to, myslím, i moje nejslabší disciplína, i když to trénuju nejvíc. A to z toho důvodu, že já mám tendenci spíš tak jako utíkat se tam tak jako někde potom, víš, jakože já se tam bráním, prostě asi furt, jako v tom ringu a v té kleci. A ten thai box je hodně bodovaný za ten tlak.
protože ty tam musí být ten dominantní, ty prostě jdeš. Jasně, v každém sportu to vypadá líp, když ty seš ten, co tlačí. Jo? A v tom thaiboxu jako je to jedna z těch hlavních bodovacích vlastně nějakých kritérií, nebo jednou z těch hlavních bodovacích kritérií, prostě tlak, potom hodně klinče, lokty, kolena, pak kopy a potom až jako třeba ruce. Jo? A já jsem jako měla a přijde... podmety? Taky se... Podmety, jasně, jasně. Ale že se to boduje třeba trošku jinak než ten kickbox, jo? Třeba v tom kickboxu dneska ve světě hodně tvrdí údery a low kicky se hodně bodujou, prostě na low kickovat tam strašně moc, jo. V MMA, tak jako tam... Tomu se, dostaneme, ještě to MMA, tomu ještě. Jo, takže ten tlak mi moc nešel. Já vždycky byla taková, že jo, dobrý, pojď si a zkusím nějakou ránu z ústupu nebo to. A teď se bavíš o minulosti, ale je to i teďko současný? No, snažím se to měnit právě, snažím se to měnit. Tomu se asi dostanem, ale tak, jako takhle jsem bojovala. Třeba když to bylo jako, že jsem měla hodně velkou převahu, tak mi to stačilo, ale když to bylo takový sou-sou, tak hele, já jsem vlastně měla v tom thaiboxu, já teďko nechci jako zase nějak do toho naběhnout, ale jestli třeba nějakých 6-7 zápasů jako čistý thaibox, si myslím. A jestli mám 2 výhry jenom, a těch 5 proher, co mám v tom čistém thaiboxu, tak všechny mám 2-1 na body, což 2-1 znamená ne, že on má 2 body a ty 1, ale že 2 rozhodčí se rozhodli pro tu soupeřku a 1 rozhodčí pro mě. Takže to bylo vždycky jako hodně nerozhodný. A myslím si, že vždycky vyhrál ten tlak, že já nebyla ta, co tlačí. Můj názor. A boxu? Jak to myslíš boxu? Boxu jako klasickým jsi měla zápas? Měla, no, ale hele... Jakým to není? Box klasický je skvělej. Ale teď si vím, že ty boxeři, co dělají klasický box, tak oni trénují třeba 5x týdně, někdo že ještě dvojfázově, jenom box, takže jako fakt jenom box, jo. A teď ty do toho trénuješ, jo. Když vezmu teda i MMA, jako, tak to je úplně nesmysl, ale i v tom thaiboxu všechno možný, jo, klinče, tohle. Takže jako pro mě jsou ty lidi extrémně rychlí, extrémně technický a prostě jsou fakt tvrdý, jako. Teď jsem byla třeba na nějakých sparingách repre, jo, boxerský. To jsi byla, no, vlastně, no. Ty holky jsou fakt tvrdý. Fakt tvrdý, jako. Dobře, holky. Jo, teďkon, že jo, by mělo být zase, nebo teď, kdy bude olympiáda letní? Kolik je rok? 23, 24, kolik je rok? No ne, tak teďkon vlastně, že jo, se snaží holky kvalifikovat na olympiádu boxu. Byly nějaký, že jo, zápasy, že naše jako profi boxerka. Ono se to, jeden čas se nesmělo jako z profi boxu přecházet do amatérského, pak to nějak zase jako změnili, takže profíci můžou na olympiádu se dostat a teď vlastně Lucka Sedláčková bojuje ještě s jednou naší slečnou o tu kvalifikaci tam a myslím si, že obě mají jako velkou šanci se tam dostat, nebo teďkon zrovna vyhrála Lucka včera nad tou druhou, takže Lucka asi v současné chvíli větší. Ale jo, holky jsou fakt dobrý, jako přijde mi, že ten český box kloste. Chtěla si říct teď něco o tom. To byla myšlenka jen taková, no, tak jako je... mimo úplně náš rozhovor, že jsem tak... přemýšlela nad tím, proč furt chodím pozdě. Dávejte pozor, vy všichni, co jich znáte, tak tohle to víte, jako já to vím, já prostě jsem časový optimista obecně, to je taková diagnoza, prostě za to nemůžu. Časový optimist. Časový optimista. Vysvětli. Optimista. No prostě si myslíš, že stihneš mnohem víc, než stihneš. A že máš mnohem víc času, než máš. Takhle to prostě je. A furt máš ten čas a najednou prostě už ho nemáš. Neplácej nám tady, protože to, jako, to pak to dělá to. Musela to jako vyjádřit. Každopádně, to je jedna z těch věcí, jsem doopravdy velký časový optimista. A druhá věc dneska to stihla, dneska tě pochvál, dneska no, to stihla. Jo. A druhá věc je, že jo, ale jako to ještě já si třeba nastavím tu rezervu vždycky, víš. Já si nastavím rezervu třeba půl hodiny, ať to stihnu. A potom jako jdu fakt na knop a to jako, jenom když všechno jako se ve vesmíru poskládá, že jako doprava je, jo, nezapomenu si doma klíče a tohle. A pak to stihnu. Takže já se třeba divím, že mi do dneška neuletilo letadlo někam, víš, nebo jako málem jo, takový to vyvolávání na letišti, to se bylo? Samozřejmě kolikrát? Stalo. No hele, 2x, 3x určitě. A takový tak překecáváš ještě nás tam puste, že to ještě já vždycky díky tomu, že do toho zatáhnu další lidi. Ale to není, že by jako jsem šla později, já tam prostě tohle chilluju, víš co, prostě někde jako v tom lobby baru. No, takže to je jako velmi slabá stránka moje. Ale další věc je, a za to nemůžu taky, že já jsem jako hodně ukecaná, nevím jak to. A, jsme si to nevšimli vůbec. Ale ty lidi to podněcují, oni mě furt něco ptají. A já jim to jako chci říct teda, že jim jako neřeknu, hele, sorry, nemám čas, nebo ano, nebo tak, víš. Já jim prostě chci říct všechno. To je dobře, no, tak takže, to seš tady. Takže, tak nám řekni tvoji cestu ke MMA, jak jsi vlastně přišla ke MMA.
Tak jsi měla zkušenosti, to už jsi učila krav magu, jestli pak no, teda ty zkušenosti z těch v postoji. Hele, no jasně, tak najednou... protože já jsem dlouho měla pauzu od toho mýho hrudního košíčku, tomu her, tak jsem měla dlouho pauzu. Nechtělo se mi vůbec do toho plného kontaktu, ale jako hrdalo ve mně, že jsem vlastně jako sráb. Víš, to bylo to, že jako, ne, že mě to zase tak jako lákalo tam někoho mlátit, ale že jako jsem vlastně skončila tím, že ti dá někdo jako káčko, nebo takový polokáčko a jako konec, tak s tím se mi jako nechtělo jít do hrobu. Tohle to si do hrobu nechci jít. Hmm. Takže do příštího života vlastně. Já bych to musela určitě nějak pak karmicky tam ještě napravovat. Takže jsem si řekla, že... do takových věcí? Že to už jako tenhle život, jako aspoň jako část odpracuji už jako ne letos. Tenhle život. Letos taky. A... Takže jsem šla, jako, že půjdu zápasy dál a když jsem, tak nějak už se mi celkem rozjeli ty kurzy, já jsem ještě do toho dělala asi třeba trenérskou jedničku na kickbox, školu na FTVS, což bylo vlastně 2 až 3 roky. Dá se to za 2 zvládnout, já to studovala 3 roky, protože jsem psala práci, nějak jsem to nestihla a ještě po mně chtěli, abych si udělala... tam chodila pozdě. Ne, hele, já jsem to dělala u Petra Kotíka, což je vynikající kickboxer a velmi chytrý a vzdělaný člověk a on chtěl, aby jsem jako, aby se za to mohl postavit, že teda jsem trenér první třídy pod ním, takže třeba měl na mě požadavek, že si musím udělat černý pásek kickboxu. Kickboxu se jako v tom klasickém normálně páskuje a technicky, jakože seš na tom tak dobře, jakože teda trenér první třídy by měl mít černý pásek. Takže třeba jsem si musela dodělat ty pásky. Další věc, že chtěla, aby jsem napsala nějakou práci, která bude mít hlavu a patu a bude třeba i pro něj přínosná, abych odučila u něj třeba nějakou tu lekci pro trenéry, co si dělali 3. třídu, 2. třídu. Takže to bylo takový, že jsme se tak dohodli, že se to jako roztáhlo, ale nevadilo mi to a dávalo to smysl. No do toho jsem se ještě pokoušela o nějaký studia na výšce a tak, co jsem vzdala. A, takže se to tak nějak všechno táhlo a nebyl prostor pro to zápasení. Ale já jsem tam včera viděl nějaký, že něco vystudovala. Hele, no to byla ta trenérská jednička. Protože to ono byl to nějaký je... ten rok, ale 2017, 2018, no, no, je to ono? Možná jo, 2017. Já jsem si ty zápisky tanej. No. Ne, to bylo podle mě ono, protože já jsem se rozhodla, že teda oni mě na FTVS se nevzali, jako když jsem se dělala já zkoušky. A nejvtipnější na tom bylo tak, že první rok mě nevzali kvůli plavání. A další třeba, pak jsem si řekla, že to vzdám, že na to dlabu prostě, že plavání jako vůbec. Pak jsem chodila na kurzy plavání a jako na soukromky jsem si platila to. A říkám, tak to ještě zkusím jednou. A ještě já mám jako právě takovou mitochondriální nemoc, že nemám dostatek energie v buňkách, tak jsem si říkala, že třeba zkusíme, jestli by mi nedali nějakou výjimku nebo tohle. A kamarádka, hele, tak se tam jako zeptáme. A dokonce mi jako domluvila výjimku, že můžu když tak jako tam nedat nějaký ty jako testy. Ale stejně jsem musela splnit ten jakoby volejbal, basketbal a že mi dají nějakou výjimku u toho plavání snad a u atletiky. Tak jsem tam šla. To bylo jako přijímací přijímací zkouška na FTVS. Jako basketbal? Tam je basketbal a volejbal. Jakože tam hraješ nějaký zápas. No jasně, takže já ještě, no ne, jakože musíš dvojták ukázat a volejbal prostě od... Bagr. fakt, že musíš jako umět odbíjet jak spodem, tak horem, takže to tam bylo. A já jsem hele ten další rok, teda, nebo to bylo možná 2 roky na to udělala všechno. Chtěla jsem to dálkově si dát, jo, ty studie. A vtipný bylo, že já jsem nakonec udělala i to plavání, i ten běh a vyhodili mě na rytmický gymnastice za umělecký dojem, který byl 0. Ale já udělala všechny ty prvky. Fakt jsem se to naučila, tu sestavu. Dojem 0. A paní si tam na mě zasedla, že jo? A pak teda ještě mi říkala kamarádka, hele, to si prostě posrala, jak to vypípáte, že jo? To si to jako nezvládla, protože na gymnastice musíš mít jako i ten outfit. A já tam přišla v tajboxerských trenkách, že? A v tílku. Takže prej hodně tohle to by vzalo, no. jako tím nechci omlouvat to, že jako neříkám, že jsem nejlepší gymnasta, ale prej mi to hodně vzalo. No, takže... Umělecký dojem 0. Jako když máš na sobě tajboxerský trenky, tílko a takový ty tajboxerský návleky na kotníčky, tak prostě asi nepadáš úplně jako... Jdeš dělat gymnastiku.
Gymnastka. Dobře. No a tak to mě jako hodně zklamali. Po druhý tě vyhodili? Takže vyhodili mě po druhý, tak říkám, hele, tak stejně nepotřebuju ultra jako k životu. Bavilo by mě to, ale naučit se, nevím co, prostě skákat do vejšky a plavat všechny styly od motýlka, že jo, až po, nevím, jaký podvodní hrátky tam. Oni musí fakt strašně moc věcí, že umět jako podplavat ty bazény a na jeden dech a takový, jakože fakt náročný věci, že vím, že by mi to i zabralo zase strašně moc času. Na přípravě. Tak jsem si řekla, že si udělám jenom tu trenérskou jedničku, což je nejvyšší trenérské vzdělání. Máš tam taky ty základní předměty jako pedagogika, andragogika, sportovní trénink, fyziologie, anatomie, všechno možný, jako i těžký předměty, ale nemáš ty ostatní sporty, máš jenom ten sport, který chceš vystudovat, takže u mě to byl kickbox. No, ale píšeš pak i závěrečnou práci, máš normálně státnice, takže to byla ta fotka, co jsi viděl, protože to vypadá dost formálně, vypadá to, jak kdyby si se stal vysokoškolákem, ale to takový trošičku, tak na oko. Je to na oko, no. Teda. Máš hezkou fotku na fakultě a tím to končí. A na Facebooku, že? A na Facebooku, no, to je jasný. Jak si... Dobře, pojďme z fakulty k té cestě na MMA. MMA. No, takže mezi tím jsem začala trošku zápasit, jo, tak jsem si zkusila teda kickbox, thaibox, box. Takže postoj, mě to docela bavilo, i jako v tom smyslu, že fakt vidíš, co si natrénoval, zase jestli se to jako ti podaří přenést do té praxe, jo. Což třeba v sebeobraně nemáme. I a jedna z těch věcí, co mě tam jako kdyby na tom jako furt chybí, nebo chybí, no, on se to prostě trénuje blbě, že jo, ale, jasně, no, ale v tom ringu tak jasně vidíš, jako jestli, jestli teda ti to funguje, jo, jestli tam máš, jo, ty výsledky, jasně, no, už jsme se tady o tom s někým bavili. No, no, takže, takže to bylo tak a chtěla jsem teda, aby to bylo jako upřímně co nejpodobnější té sebeobraně, ale ještě předtím, než mě to napadlo, tak bylo to, že jsem se chtěla zlepšit v těch nejslabších svých jako oblastech i v sebeobraně a to byla hlavně zem. A nahrála tomu korona, protože v koroně jsme nemohli dělat jako vůbec nic, že jo, všechno bylo zavřený. Jako a to jsi vyšlo... ještě předtím si neto? Jo, hele, že jsem jela tamhle třeba s Martinem Stehlíkem na kemp Pentagymu, kde jsme vlastně, nevím, 4 dny, jenom víkendovka, cvičili MMA, jo, ale pak zase bylo půl roku nic. Takže ty tvoje zápasy byly všechny až po koroně? Všechno, všechno, no. Vlastně pak jsme třeba byli na jednom semináři, nevím, tenkrát s Vémolou třeba. Já to jsem viděl. Port, jo. Přišel asi o hodinu později, pak nám ukázal 2 techniky, který vůbec nikdo nebyl schopný udělat. A potom a co to skončil bylo, o půl hodiny dřív skončil, aby jsme se stihli ještě vyfotit. Takže velmi přínosný. No ale seminář. To je hodně dlouho, ta fotka. Jo, jo, jo. A pak s Atilou a nějakýma dalšíma lidma jsme byli na seminářích, ale to bylo vždycky trošku mi přišlo, že Martin, jo, půjdeme někam a já, jo, tak jdu. Ale nic jsem si z toho nezvládla vzít do té praxe, že to byl no, prostě... Ale na tu zem už jsme chodili k Ryšovi před koronou. No, ale přesně, ale ne MMA. Chodili jo, jsme, že jo, na BJJ, jo, takhle, že jo, to jasný, jsme chodili jasný. Na soukromky k Ryšovi, Andrešovi, jo, jo. Jednou týdně, že jo, pár instruktorů z akademie a zase to brazilský, tak to ví sám. Je jo. Tak jako, to je vesmír sám o sobě, jako na celý život, jako a furt... Studování. Furt to ani nestihneš, jo, ty lidi, co dělají brazilský na úrovni, tak doopravdy trénuji každý den, jako vidím i ty hobíčkáři, že klidně chodí od pondělí do čtvrtka, do pátku a no, takže já prostě pak s jedným jako tréninkem týdně, tak jsem vůbec mi přišlo, že je to takový, že jsme trošičku aspoň zjistili, do jakých pozice jako nechceme dostat, co je dobrý, co není dobrý, ale že bys jako třeba nějakou submisi někomu nasadil, jakože víš prostě to... Jako na tom tréninku třeba. No, že by... No, tak to... To ne, jako já, utíkat, jakž takž. Já, no, vždycky, když jsem byl na tréninku a byly sparingy na BJJ, tak celý ty sparingový kola bylo o tom, že jsem utíkal. No jasně, to je můj celý život, že já utíkám. Ale, tam to ty provařná nemůžeš. Ale nejhorší, jakože utíkáš z jedné pozice a dostaneš se do horší. No jasně, jenom si nabíháš do těch horších. A oni se ti smějou. Oni se ti smějou a Martin byl tady v tom nejlepší, že vždycky prostě jenom, a teď máš tohle, a teď jsem ti nasadil tohle, a teď bych tě uškrtil tady, víš. A pak odcházíš z tréninku. Jo, no. Dobře, no, tak jo, já jsem trošku. Jo, takže pomíchal. To byla zem, to už jsme chodili, tak u toho si byl. Vidíš, už mám praxi. Před koronou. Ale hele, jak to bylo jednou týdně, mně doopravdy přijde, že krom toho, že jsem pochopila ty pozice konečně, že třeba někdy, i když ležíš na zádech, tak tam musíš něco udělat, že to nemusíš vždycky, jakože ta špatná pozice, víš? V tom BJJ. No. Nebo tak to bylo jediný. A přesně, jakmile tam přišly údery, tak zase jsem se v tom začala ztrácet, že jo? Najednou to bylo zase jiný. Protože přesně BJJ na zemi jako dobrý, tak seš na zádech, v tom gardu, že jo? A
spousta věcí se tam učíš, jako připadá si, že tam jako vlastně je to dobrý, no a pak přijde někdo a začne tě tam bombit a už to tak dobrý není, že jo. Takže jsem si řekla, aha, no tak taky úplně ne. A pak když se ty soukromky s Ríšou rozpadly, tak nějak, že jo, i ta naše skupinka. No, to bylo v koroně, že jo, vlastně, no, nebo jako když jo. Už to přišlo, tak. Tak Ondra Skalník, můj velmi dobrý kamarád, který ho znám ještě z nějakých thaiboxerských kempů a jako přes nějaký naši společní známý, tak měl takový undergroundový tréninky, doufám, že dneska už je to promlčený, že jo, v jednom nejmenovaném gymu. A my jsme se tam scházeli prostě za korony s těma papírovýma taškama z Lidlu, že jo, všichni jsme to měli ty chrániče, čekali jsme tam nenápadně vždycky před gymem, všichni s křivejma nosama, monoklama, s taškama z Lidlu a IKEA taškama. No a takhle to celý začalo. Jo, že jste se scházeli na nějaký paringy. Že jsme chodili na MMA, že jsme začali chodit na MMA, protože nic jiného vlastně nebylo, nemohlo být. A ještě trošičku nějak fungoval náš závodní oddíl, že to jako kdyby profi sport, měli jsme smlouvu, že se připravujeme na zápas thai boxu, ale jinak nebylo nic. Mm. Tak mě to přišlo jako dobrá příležitost, že v té koroně můžeme takhle chodit někam a začala jsem dělat MMA. No a po té koroně právě to nebylo asi ani, že bych si řekla, ty, já chci jednou zápas kleci. Někde to tam bylo, ale spíš jsem si řekla, že jako to už nestihnu natrénovat na něco takového. A no, po té koroně jsem se přihlásila na mistrovství republiky v kickboxu, 0 soupeřek. Mistrovství republiky v thaiboxu, 0 soupeřek. No tak říkám, tak dobrý, tak jak je to v MMA? A 0 soupeřek, ale jedna o váhu vejš a proč to neskusit? No, takže jsem šla s ní zápas, vyhrála jsem a tak to vzniklo celý. Jo, to bylo prostě po koroně, to je 2 roky zpátky, vlastně to není tak dávno. A potom díky tady tomu, jak to byl jediný turnaj, tak ho udělali, že to je jako kdyby nominační na velký světový pohár, co byl tady v Praze. Já jsem se díky tomu nominovala na ten turnaj a díky tomu, že jsem tam vyhrála jeden zápas, tam jsem měla 2 soupeřky, tak a jeden jsem vyhrála a jeden jsem prohrála. Tak ale stejně jsem vlastně už se tím dostala do té reprezentace a měli jsme na mistrovství světa. A tam jsem teda dostala do držky, nebo prohrála jsem na body, nebylo to zase tak strašný, od jedné holky z Kazachstánu. Počkej, a to bylo kde? To bylo v Abu Dhabi. Jo, no, to jsem, no. To bylo mistrovství světa teda. Mistrovství světa. Tak to byl 3. zápas. Myslím, můj. No, 4. To jsem měla, že jo, 1. první, pak 2, pak 4. No, ještě jsi měla něco na lize, ne? Jako v to. Na lize jsem neměla, tam jsem se právě vždycky přihlásila a nikdo tam nebyl. Prostě ty holky, je jich málo a když nějaký jsou, tak jdou do profi. I pak bylo mistrovství republiky. To si asi myslíš, že to je bylo tady někde, jak jsi tam byla s Ondrou v té Příbrami, ne? No, to bylo vlastně, když jsme šli na tu svatbu Martinovu. No, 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 tak to bylo mistrovství republiky. To bylo mistrovství republiky. A tam jsem měla 2 holky, taky spojili váhovky 2 a zase jsem jeden vyhrála a jeden prohrála vlastně s tou. Ta jedna byla tu váhovku? Jak to myslíš? Prozradíš tu váhovku? Nebo, aby jsme si to nemuseli. 65,8 chodím, featherweight. No, takže tam se to taky takhle nějak naspojovalo a šla jsem jako jeden zápas a pak tam ještě jedna holka z nižší váhovky neměla zápas, takže jako spojí s náma, dají volný los. Takže já jsem byla po zápasu a šla jsem ještě s tou slečnou. No a prohrála jsem. Prohrála si tady s tou. Jo, jo. A to jako samozřejmě oprávněně, ale musím říct, že já už ten první zápas jsem byla úplně tak zničená, no, že ani na body jsem, to všechno bylo. Jo, jo, ani jsem nechtěla do toho druhého zápasu. To je hrozný, že tyhle v těch amatérech, jak to všechno máš jako po sobě, ty máš třeba půl hoďky pauzu a už jedeš další zápas, tak tam je to fakt šílený. Na to mistrovství světa máš aspoň den pauzu. Jo, tak ale pojďme tam zpátky. No. No. Takže to bylo jako jak můj. Jak dlouho jste tam předtím byli ještě než před těma zápasama? Jako přiletěli dřív? Počkej, teď mluvíš o kterém mistrovství světa? Abu Dhabi, jak jsi říkal. Jo. Teď jsme o tom mluvili před chvilkou, no. Mm. Jak dlouho? No, jak jsi jste přiletěli tam a druhý den třeba, si. Ne. A myslím, že třeba jste 3 dny před, ale, nebo 2, ale ono to je ještě tak, že tam máš 32 lidí ve váhové kategorii možnost, aby tam byli z celého světa. Jak dostanou jako tam místa podle úspěšnosti té dané země. Jo. A ne každá váhovka a kategorie je naplněná. Takže ty třeba tam máš 32 slotů, který jdou ten první den, že jo? Další den
je těch 16, další den je těch 8, další den jsou už ty 4. Takže v mý váhovce bylo určitě do 8 holek, takže jsme nešli ani první, ani druhý, ale až třetí den. Mm-hmm. No, takže jsme měli třeba 5 dní tam navíc. Jo, jo. No, to jsem prohrála a pak jsme tam, my jsme vlastně prohráli na tom mistrovství světa v Abu Dhabi všichni. Jeden kluk tam, myslím, vyhrál první zápas a další prohrál. Nebo možná dva kluci, ale jinak jsme nějak všichni prohráli a byli jsme velká reprezentace tam. Jako velká, že hodně lidí. Ale neměli jsme na tu konkurenci, no. Bylo vůbec. To těžký teda. Jako jo, tak, tak ale jezdí tam nejlepší lidi z každý té země. V tomhle, v té amatérské teda sféře. Jo, v MMA to je tak, že je striktně oddělený amatérský a profesionální. Jsou striktně oddělení amatéři a profesionálové. My se furt bavíme o té amatérský. Jo. Jo. Takže právě jsme byli na amatérském mistrovství světa a tam to nejde, jako že by někdo, kdo vyhrál už nebo měl jakýkoliv profi zápasy, tak šel zase do amatérů zpátky. Prostě no, jakmile vezmeš jediný profi zápas, tak už nesmíš do amatérů. Což ale je spravedlivý, ne? Nebo přijde ti to tak? Nebo... Jo, jako... Asi jo. Pro mě to je blbý v tom, že jak těch holek je málo, tak pro mě to dobrý není. Já bych si nejradši třeba teď střihla nějaký profi zápas a pak jela na mistrovství Evropy, víš? Nebo protože teď je to tak, že já nemám s kým zápasy v tom mezidobí. Prostě ty amatéři nejsou. Víš? A když už někdo třeba tak domluví nějaký zápas. Jo, ale v těch amatérech je, nevím, v republice pár holek a ještě je to mezi těma váhovkama rozprostřený. Jo, a teď jsem se třeba přihlásila na ligu, do váhovky 65 klasicky, byla tam jediná holka v 70, tak jsem myslela, že nás spojí. Ale protože už jsme spolu šli jednou a ona se mnou prohrála, tak nakonec jí spojili s holkou, která byla ještě o další dvě váhy níž. Aby teda níž? Jako, no, takže šla 70 s 56. Aby měli teda jako oni zápas zase, nebo oni, že aby to bylo spravedlivý, že třeba ta 56 neměla zápas nevím co, rok a půl. Takže šli zápas spolu. Je to ale už jako rozdíl, ne, docela tady. Jako ten váhový rozdíl. 50, ale, 70, jo, jo, ale je. Myslím si, že ale zase, to... hele, víš co, třeba já musím říct, že nemyslím si, že bych líp boxovala například v 61. Protože ty holky jsou zase o to rychlejší. Možná ještě 61. Jakž takž. Ale třeba ty 56, jako já když to vidím na tom mistrovství světa, to je rychlost. Rychlost, ne? Fakt, jo. Já si myslím, že oni mě tam fakt jako, pokud bych je tam netrefila nějakou fakt dobrou megapeckou, a to taky není snadný, že někoho, kdo se dobře hejbe, tak by mě tam podle mě úplně prostě uvařili. Jakože to je takový to přesně, že chvíli máš na břiše, chvíli na zádech, chvíli, nevím, co mi lítá ve vzduchu, vůbec nevíš, jako kde je, co dělá. Takže v tom MMA si myslím, že to může být i výhoda, a tak to taky dopadlo, ta 56 porazila tu 70-kilovou holku. Jo, byla to jako zkušenější, tahleta slečna. Na body, no. Ale porazila jí. A bylo to v postoji hodně nebo na zemi? Myslím si, že hodně i v postoji, no. Postoji. No. No, takže... a pak tam bylo to tvoje poslední mistrovství. Jo, právě, pak od toho mistrovství republiky, hele, tak já jsem se přihlásila na všechny závody, co byly, jakože kickbox, thai box, zkoušela jsem i box a vlastně... Nikde vůbec nikdo nebyl. No, oni tě viděli to jméno a řekli, tak tam nejde. Ne, tak to není, že jo. Tak já jsem, jako, krom toho, že nejsem žádný zabiják, já jsem ta, co utíká v tom ringu, že jo. Tak prostě nejsou. Takže jsem šla až, nevím, kdy to bylo, aspoň nějaký grappling někdy v listopadu u Čoktopusáku. A potom v prosinci tak, taková tradiční gala, kdy pořádá náš klub Lana Gym, jakože... večer tajského boxu, kde jsou zápasy v klasickém tajském boxu, tak tam jsem šla thai box aspoň. Ty Jesenici? Ne? Jesenici, jo, no, to no. Ono, jo. A tam jsme ještě museli strašně přemlouvat tu holku, aby se mnou šla jako amatérský pravidla. Že to byly takový pseudo, že jsme jako neměli helmy, aby to vypadalo dobře. Jo, chrániče jsme měli takový, jako nějak na půl jsme to měli, kola jsme měli nějak možná stejně dlouhý jako v profíkách, ale jako aby to nemohlo být zapsané jako profi zápas, tak jsme to jako tak jako nějak zaonačili, protože mě by to vyšachovalo z toho mistrovství světa. Ale jako jinak by se neměla žádný zápas. Tady jsem šla aspoň s touhle holkou, to byla nějaká slovenská hvězda, neporažená, s kterou jsem předvedla docela dost vyrovnaný zápas. Myslím si, že jako bez nějakého tady nadřazování, tak to mohlo jít stejně tak pro mě, stejně tak pro ní, bylo to jako hodně, hodně těsný.
A pak jsem ještě šla na mistrovství republiky v boxu. Dokonce ten stejný den jsem šla vlastně zápas boxu. Stejný den jsi měla dva zápasy. Ne, já jsem šla ten stejný den zápas boxu, co jsem se vážila na tu Jesenici večer. Já jsem se zvážila ráno na box, šla jsem 66 v boxu a odzápasila jsem a hned na to, tak jsem se sebrala, jela jsem do auta, šla jsem na vážení do Jesenice na druhý 65. Na druhý den. Na druhý den zápas. Takže sobotu takže v pátek zápas boxu a sobotu zápas. Jo. A kdyby jsem vyhrála v pátek, tak by to bylo v háji, protože já bych musela jako být mistrovství republiky v boxu finále. A vlastně to by nešlo skloubit, takže bych se musela rozhodnout. Takže jsem si říkala, že vlastně... Takže co, tak trošku to jako... Jo, přesně, radši jsem prohrála. Nebylo to takový blbý, ale my jsme nevěděli, co s tím, protože zase, kdyby jsem jako nešla ten zápas, tak i ta holka by byla bez zápasu, což taky by nebylo jako fair vůči tý slečně. Ale nebyla to úplně moje chyba, protože my jsme do poslední chvíle nevěděli, jestli tu Jesenici půjdem. My jsme mysleli, že ne, protože oni dělali hrozný jako takový vofuky, že nechtějí, jako když to nebude profi. Takže prostě Vicky řekl, hele, běž, prostě zaboxovat. To dopadlo jak? No to byl ten, co jsem prohrála těsně. Prohrála si, jo. Jsi říkala, že to bylo vyrovnaný, tak komu to dali? Jo, no, dali to jí. Tak. Spravedlivě určitě. Bylo to takový fakt těsný. No a pak už bylo mistrovství světa, teda už jsme tam konečně. To bylo letos v Srbsku. A tentokrát jsme jeli strašně malá výprava, jenom 8 zápasníků. Protože minulý rok se skruhly úplně veškeré dotace. Vlastně třeba, kdyby to bylo letos tom Abu Dhabi, tak tam ani nejedem, podle mě, protože bychom na to neměli peníze. Skruhly se veškeré dotace od státu, nějak nepřišlo, tam to má na starosti Národní sportovní agenturu, nějak rozdělování peněz a nedali ani kačku, takže mohli jet jenom lidi, kteří si to zaplatili sami. Takže to byla už jako jedna taková čistka. Aspoň, že to bylo jako v Evropě, že to nebylo. Přesně. Že to nebylo nikde. Ale jako jsou to drahý závody, no. Stejně jako třeba 60 tisíc tom seš. Jo, prostě za to, že si jdeš dát někde do držky. A to ještě týden nemaká, že jo, jakoby z našeho pohledu, kdy jsme, že jo, živnostníci, tak to není úplně jako... A pak další týden třeba nemůžeš makat. Přesně. No, jakože ještě do toho ten režim, že jo, prostě musíš na to trénovat, nějak dělat tu váhu, tohle jako nebylo to easy. Jak dlouho byla ta příprava na to? Hele, příprava, já jsem v přípravě furt. Takže, to jsem jako čekal, že řekneš. Nemám jako, že bych se na něco specificky připravovala, ale třeba když vím, že jsem šla na mistrovství světa, no tak jsem se snažila chodit aspoň sem tam na tréninky MMA, že jo. Vidíte, takhle říct. Jsem tam. Ale já to prostě nestíhám. Jsem tam. Tak já to prostě nestíhám. Doufám, že to Ondra neuslyší. Ale... No Ondra to ví, že jo. To je ten, si dělal legraci, že mám víc zápasů než tréninku. Ale tak je to pravda. Tady byla jako Lucka Pudilová v Praze několik vlastně týdnů, dvakrát po sobě, tak jsme trénovali spolu v Leně u Vickyho, jo. Ale trénovali jsme postoj, no. Sice jako MMA styl, ale postoj, no. Takže jo, dobrý, že jsme třeba zakončovali... Fotkou jste měli. Ano, zakončovali jsme fotkou. Zakončovali jsme takedownem třeba, víš, nějaký kombinace, ale nebylo to, že bychom se prali jako v MMA stylu. Plus jsem ještě do toho měla tu Jesenici, že jo, tak jsem musela jako ten postoj furt nějak jakoby ladit. No a hele, já vím, že já už to nestihnu jako v tomhle životě se doučit ten grappling na takový úrovni, abych mohla být fakt komplexní bojovník. Takže moje taktika byla naučit se dobře bránit takedowny, naučit se jakž tak nějaký wrestling na kleci a prostě to uboxovat postoj. A že jako když tohle to se povede, tak máme šanci tam něco udělat. No a takhle to vlastně pak bylo. V Srbsku tak jsem měla první zápas s nějakou holkou, co byla z Pákistánu, viděla jsem jeden její zápas na YouTube, posílala jsem ho Martinovi, tak mi jako poradil nějaký věci, jo, Martinovi Stehlíkovi z grapplingu, protože ona tam vyhrála během první asi 3/4 minuty na armbar v tom zápase, jo, takže poradil mi přesně, jak neudělat stejnou chybu jako ta její soupeřka, tak jsme na to tam jako ještě rychle nějak potrénovali. Je super, ale... Ale až tam, že jo, až v tom Srbsku, protože ty dopředu nevíš ty soupeřky, to víš až tam, jaký budeš mít los. Pak jsem měla mít nějakou Brazilku, nebo měla jsem vyhrát tenhle ten zápas, jsem vyhrála teda těsně, já jsem se do toho nemohla vůbec dostat. Tak jsem se bála, že prohraju, až jsem neudělala vůbec nic skoro, takže s velkou dávkou štěstí jsem to vyhrála. Proti holce teda byla horší jako vodost prostě, ale málem mě porazila, musím říct, že jsem se jako hodně styděla za ten zápas. A pak jsem vlastně další kolo, nebo další teda, že v tom žebříčku, tak jsem měla Brazilku, která v tom předchozím zápase docela jako, že nějaký grappling ukázala, nějaký ground and pound,
V wrestling prostě Brazilka, no, tak nějaký, jestli má, myslím, fialový pásek v brazilském jiu-jitsu, ne úplně nějaký black belt, ale na té zemi rozhodně dost zkušenější, furt než já, white belt. Takže jsme věděli opět, že prostě s ní nepůjdeme na zem, no. Takže jsme to celý odboxovali, no, svolili jsme taktiku, hele, snaž se dávat tvrdý rány, low kicky a fungovalo to, takže tím jsem postoupila do finále, no a ve finále jsem dostala... A ve finále? Bude finále? Tak to si povíme za chviličku. Tak to finále, povídej. Finále bylo. Hele, finále prostě jsem šla s holkou, která byla asi tak po 4 třídy vejš než já. A minimálně... Ale to vyhrála už několikrát. Jo, dvakrát vyhrála mistrovství světa, vlastně tohle bylo po třetí. Ona chtěla vlastně hat-trick, že pak půjde do profi. Teď jí čeká, hele, nevíme nikdo, ale ani bych se nedivila, kdyby šla do UFCčka. Mm. Jo, že je fakt dobrá. A do toho vyhrála mistrovství Evropy, mistrovství Asie, a ještě jako prostě dobrá holka, neporažená. Prostě neporažená. Jediný, co dělá, je, že bojuje. Tím se nechci jako nějak obhajovat, ale jako doopravdy mladá holka, nevím, jestli 24 a od rána do večera jenom trénuje. Je to Brazilka, ale zápasí za Bahrajn, protože ten Bahrajn vlastně koupil jako sportovce. Jo, tak úplně jako takovýhle podmínky, jo, to je úplně, vím si to, že to je amatérský sport, my všichni jsme rádi, že jako po té práci, před prací tohle snažíme se nějak to tam naflákat a někdo má podmínky, že ráno jde na trénink brazilskýho, pak se jde najíst, vyspat, pak jde na trénink, postoje, víš co, pak si skočí na masáž, jako takhle ona funguje. Šla si do toho zápasu s tím, že už jako to bude prohraný? Že to bude, šla jsem tam s čímkoliv. Nekecám, já jsem si připravila takový ty scénáře, jak jsme dělali kdysi s Ejalem, jako že můžeš umřít. Jakože doopravdy. Já jsem si říkala, tak co se může stát, takový to jako metoda, no a co? Takže co se může stát? No tak prostě, dá ti první ránu, hned jako knockout, prostě v prvním kole, ostuda, trapný, no a co? Pak, o, dobrý, tak dám mi knockout a skončím v nemocnici a nebudu moc. Takže ani... ty negativní tam byly spíš. No jasně, tak jako takhle se na to připravíš, ten mentální trénink, když se něčeho jako bojíš, tak si jako snažíš jako říct, jako, že jo, no a co, nebo co se nejhůř stane, že jo, tak si tak jako ty scénáře představuješ, pak až si představuješ ty dobrý, že jo, ale jakože jako docházíš tomu přes ty jako hrozný. Takže jsem si představovala, co nejhoršího se může stát, když jsem se toho jako zápasu bála. No a tak to bylo, tak pak jsem si říkala, no tak co se další může stát. Takže třeba dostanu jako nějaký blbej jako knockout, odvezou mě do nemocnice a já nebudu moc vystoupit na ten stupeň vítězů ani pro tu stříbrnou medaili, tak to je smutný, jakože už tady jsem, že jo. A takhle jsem si jako představovala ty různý scénáře, co jako by se mohlo stát. Ale jasně, tak nejdeš tam s tím prohrát, to ne. Jo, snažili jsme se jako vymyslet taktiku na ní, co by mohlo fungovat, jo, jako hodně mi lidi pomáhali, dokonce na Instagramu viděl André Reinders, jo, náš velmi slavný, by se dalo říct, trenér MMA, který dřív byl reprezentační trenér, tak viděl, že jdu v finále, tak říkal, hele, pošle mi tu holku, já se na ní podívám, posílal mi normálně hlasovky, rady, prostě ať si zkusím nějaký věci, jo, moji trenéři, ať už teda Martin Stehlík, grappling, Ondra Skalník, postoj Vicky, jo, nebo teda MMA, Vicky, postoj, všichni mi nahráli hlasovky, nebo jsme si zavolali, poradili mi nějaký věci, já jsem si udělala takový seznam všeho, víš co, vizualizace jsem měla, všechno to jako jo, ale hele, pak tam vlezeš a no, zjistíš, jaká je realita, no, jakože rychlost dvakrát větší, než jsem si představovala, tvrdost, tu jsem si představovala, ale jako pak ji cítíš i potom. Měla granáty, jo? Jo, velko, byla silná, myslím, ona byla taková, ne černoška, že obrazilka, taková mulatka. A oni jsou takový výbušný, takový jako fakt silný, že od pohledu. No, ale hlavně ta rychlost mě překvapila, to musím říct. Měla super oko, takový chlapský styl, jo, ty chlapy vidí, že když zápas je ženský, že to je často víc takový, že do toho jdou, tak jako hlava nehlava mi přijde, ona jako takový dobrý pohyb oko. No, takže bojovala fakt skvěle, no. Já jsem, jako takhle, mrzelo mě, že jsem s ní neodboxovala ten zápas, že to nebylo třeba na body, protože jako už od prvního kola jsem věděla, že tam nevím, co za lucky punch by tam muselo přilítnout, možná, že tam někdo hodí něco z publika, nebo nevím. Takový to, jak bylo to video na YouTube, že tam někdo hodil skateboard, ten druhý uklous a ten druhý ho tam dobil. Tak něco takového asi. Ale jako, hele, nejdeš tam s tímhle. Jasně jsem tam šla s tím, že jako zkusím jí tam natrefovat, zkusím to v tom postoji nějak odtaktizovat.
A přišlo mi, že možná ještě z toho ústupu jakž takž, asi by mi tam nějaký týden přilítnul třeba, nebo něco by tam vymyslela, ale jakž takž by to jako šlo. Ale já jsem jako vlastně šla do toho a kluci mě hodně hnali, teda tam reprezentační trenér Jarda Hovězák, to je vlastně trenér, že jo, i zároveň Jirky Procházky a potom Pepa Král, reprezentační trenér českého MMA amatérského, tak mě hnali jako hodně dopředu, ať do ní jako vědu. A to byla chyba, protože jsem si už ti naběhla na ten takedown, jo. Takže skončilo to teda na zemi. Skončilo to na zemi, no, tam vlastně to bylo, hele, no, prostě netoč se vodní, což já samozřejmě vím, že je dobrý netočit se vodní, ale když si tam lítá jeden granát za druhým, prostě jako fakt, jako to byla prostě totální salva, prostě, víš, to jako tam jelo. No tak jediný, co chceš, a to mi vychází třeba na těch jako tréninkách, že se otočím a rychle vylezu přes 4, no, ale ona byla zkušená, takže mě hned zaháčkovala nohy a pak mě tam uškrtila, no. A s toho jsem jako, neměla jsem na to žádný nástroj, jak vylíst. Jako jediný, co by asi šlo nějak se jí zbavit, když na mě vlezla, ještě než na mě vlezla, mi dala ten takedown, tak jí zabránit tomu, že na mě vlezla do té jako vítězný. Hmm. Ale tam jsem nějak zachrápala, že jsem nezamkla ten half guard a prostě jsem jí tam nechala vlíst. Ale bylo to asi i tím, že byla doopravdy silná. Jakože jsem to cítila, že prostě tak jakože najednou na mě balvan. A potom už jsem, jako tam už to nebylo asi o chybách, tam to bylo, že jsem fakt nechtěla dostávat ty rány tak a jako, tak jsem se začala otáčet, no. To bylo první kolo? Druhý. Druhý kolo, to je. První jsem se dostala taky na zem, ale tam mi to nějak vyšlo, že jsem se postavila přes všechny čtyři. Nechtěla jsi tam být na zemi. Rozhodně ne, a taky, jsem, taky mi tam dala. A já jsem byla na těch čtyřech a takovou tam, hele, já se na ty zápasy většinou nedívám, jako na svoje. Někdy jo, ale většinou ne, jsem taková, ty pak s toho mám akorát špatnou náladu, smutná, že jsem tam nic nepředala. Ani po nějakých roku. Jo, pak třeba po nějakým čase jo, ale jakdy. Ale třeba tady jsem se nekoukla teda ani na jeden. Já si to jenom matně pamatuju v tom prvním kole, že jsem se tam dostala na zem. Ona mě tam začala jako sypat nějak a já jsem si jenom říkala, vydržím to, musím hlavně jako rychle něco dělat, aby to ten rozhodčí neukončil, aby to prostě neodmával, jako, že RSC, že referee stop contest, že jo, to je zkrátka, že prostě rozhodčí usoudí, že ano, že dostáváš granáty a nebráníš se, aby tě ochránil jasně. Vlastně, tak no, a ono i když se kolikrát bráníš, tak prostě když jako vidí, že tě tam někdo zasypává totálně, no, tak má právo to ukončit. Jak je to furt amatérská, že jo, tam. Přesně, a v tom amatérském jako se to ukončuje jako rychleji než tom profi, jo, protože tam to není o tom, že divá chtějí vidět krev a platí si za to. Tam je to o tom, že to je sport, který chtějí dostat na olympiádu, který by neměl být moc nějaký krvavý a nemělo by to vypadat, že se tam jenom lidi jdou prostě domlátit úplně do bezvědomí. Takže to vlastně byla i další věc, co mě jako přesvědčila, nebo nepřesvědčila, ale co mě do toho MMA tak jako nakonec nalákala, že jsem si říkala, že to nebude jako úplně, že mi tam někdo rozseká prostě ksicht na maděru, no. Protože přece jenom ty lokty, když tam jsi na zemi a někdo ti tam loktuje, no tak to je, že jo. Občas, když vidíš některý ty lidi po zápase v UFC, tak nepoznáš, jako jestli to je holka nebo kluk nebo nějaký jiný živočišný druh. Tak třeba Diaz, že jo, ten hodně praská, ten no. Na tým obočí, tak je vždycky jako skrvá. Prostě strašně úplně, víš, že vidíš, jak nějakýho filmu Alien se vrací, jakože, no hrozný. Jako, ale mě zajímá, když do toho skočím, přestup, jestli by přestup jako do profi. No to je jestli právě jako třeba teď moc se k tomu dostávám. Jo, promiň, jestli jako už pak jako pan Novotný zavolal a hele, mám pro tebe tady na štvanici, ale ty hranice se ti prostě posouvají, jo? Takže já když jsem začala dělat light contact, no tak, nebo capoeiru, tak jsem si nikdy nemyslela, že dostanu ránu, prostě capoeira byla bezkontaktní, pak prostě light contact tohle, no profi, nebo teda ten nějaký plnokontakt, nikdy. Pak jako, jo, dobrý plnokontakt, jo, ale bez kolen, že jo, pak jdeš do těch kolen, že jako si říkáš, no tak nechceš, aby někdo rozlousknul lebku, ale tak jo, tak půjde. Tak ti rozlouskne jenom hrudník. Přesně. Takže takhle se to jako posouvá, potom Thai box, jo, i lokty. Tak zase si říkáš, ty chci, nechci, pak si říkáš, dobrý, tak amatérský, jo, tam jsou chrániče na lokty. Pak jdeš třeba profi a říkáš si, ty jo, A jako posouvá se to, ale třeba já jsem nikdy nešla zápas profi právě. Teďkon jsem přemýšlela, že bych šla ten profi Thai box, že si třeba ty lokty aspoň jako nějak pohlídám. Na té zemi se bojím, že bych se třeba, jak tam nám tak dobrou tu zem, že bych si to nepohlídala a že by mě fakt tam někdo rozloktoval prostě na no, to, teď si mluvila o Thai boxu. No já vím, jakože tam jako se ti posouvá ty hranice. Třeba v tom Thai boxu jsem si, jasně, taky se dostaneš, dostaneš loket a prostě ti někdo otevře. Ale že tam si věřím, že aspoň v tom postoji mám ty zkušenosti, že si pohlídáš mnohem víc.
než v tom MMA, kdy jo, vidím, jo, že se tam dostanu do situace, jo, který vůbec jako nevím na té zemi třeba. A já fakt na té zemi jako nemám šanci, ani nechci jako to mít, nebo ne, nechci, no prostě nemám jako prioritu to tam dohánět. Víš, jako já chci prostě dělat to, co, no, jako to, co dělám, jako že prostě jezdit na motorce, na koni, střílet, prostě no, trénovat. No, tomu jsme se vůbec jako dneska nedostali, a... takže vypadá ještě na dalších 5 dílů, ale dobře. Já jsem jako napnutej s tým, jestli přišly nějaký nabídky na profi. Jestli přišly, hele, tak přišly mi nabídky na profi, ale přišly mi nabídky na profi jenom na Thai box. Na Thai box. Vlastně od té doby... Circus tak... Octagon. Octagon se fakt nepřišel. Nabídl mi jeden kamarád, že by mi domluvil zápas RFAčku, když bych chtěla, nebo že by to šlo. Jestli by to doopravdy jako bylo, asi je to o tom si potom, jakože když bych si řekla, hele, fakt chci, tak věřím tomu, že by to šlo. Ale jako teďko je v září Evropa, když budou finance a budu mít možnost trénovat. Teď chci je do Irska vlastně za tou Luckou Pudilovou, jsme domluvený teda díl. Ale... za Conorem? Za Conorem, no ten je vlastně u Conora. No, právě. Takže doufám, že ho tam potkám a spojň. Hele, na sparring, že jo, jsou fotka. Jo, jo. Ne, jasně. Tak počkej, prostě... ještě zpátky v září bude Evropa, tak, no, tak to by byla asi škoda, ne? Jako teď jít do profi právě, vlastně, když je to bude září Evropa, což jako si myslím, že jako poměrně. A je to v Itálii, což jako zase si myslím, že já se toho sbírám furt finančně, protože do toho sportu sype všechno, že jo. Já tím, jak jako mám svoje tréninky, každý den mám jako, že vedu, že jo, lekce, 5 třeba lidí, že jo, za ten den dám, do toho mám ráno trénink, třeba nějaký technický no, odpoledne, nějaký kondiční. No, to jsme se k tomu nedostali, ani se nedostaneme už dneska. Jednou. Tak dát to finančně je jako náročný obecně a já pak musím chodit na ty soukromý tréninky, protože už nestíhám třeba ani nemůžu, ani nechci. Třeba na ty hromadný. Protože zase na tom hromadným, tak ty se budeš zaměřovat na ty věci, které jako se dělají obecně. Jako vede třeba, říká já to, na ty soukromce můžeš říct aspoň, jo, ale chtěl bych chci dělat ten wrestling, protože mi to dává smysl, že stihnu se aspoň doučit něco málo z toho wrestlingu, na té kleci, nedostat se na zemi, se naučit utíkat z nějakých pozic. Takže chodíme s Martinem Stehlíkem jednou týdně grapplit. Fakt úplně jako, že mě na míru ty věci, jo, ještě mám parťáka jednoho, takže chodíme vlastně s ním, učí mě tyhle, jo, čtvrtky chodíme wrestlit ještě s jednou holkou, co zápasí profi a zase prostě děláme třeba hodně ten wrestling na kleci, který mě může pomoct k tomu, abych se nedostala na tu zem, že jo, nebo jak vstávat aspoň rychle co nej a to je jako to, co mi něco dá, ale když půjdu na trénink brazilského jiu-jitsu, každý den a budeme se tam učit, já nevím, leglocky, tak je to dobrý, je to zábava, ale vím, že do toho MMA mi to jako... Jo, a jako ten čas už musím hodně jako vážit, do čeho dám. Jo, samozřejmě. Do podcastu třeba. Třeba do podcastu, přesně. To. Jo, tak to utíkám na klavír. Jdeš dneska na klavír ještě? Dneska na klavír. No, to jsou všechno věci, co jsem se chtěl zeptat. Vypadá to, že tady, až to vypneme tu kameru, jak musíme dohodnout ještě další minimálně, tak těch 5 termínů. Tak jestli to bude někoho bavit, jo, taky. A tak když si znají tolik lidí, tak tam bude mít co nejvyšší sledovanost. Dobře. No nic, musíme to ukončit. Já ti moc děkuji, že jsi dorazila. Už ty můžeš třísknout. Neprobrali jsme všechno. Já ti děkuji, že jsi mě pozval do takového krásného tady prostředí. Studia. Mezi takovéhle milé lidi. Mm-hmm. Před kamerou i za kamerou. Ty nesmíš jmenovat, jo, jich tam moc. Takže no, díky. A štáb tady, ty jo, no, kvůli mě. Taky tě česali, ještě tam holky vylézly. Tak díky moc a díky. Rád jsem tě viděl a doufám, že zase někdy uvidím. Tak snad příště budeš taky moc něco říct. Ahoj.